Dámy a pánové, hezký dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítal na 8. odborném panelu projektu SIPO Aktivity A. Dnešní téma je, myslím, velmi zajímavé. Vnímám ho osobně jako aktuální a jsou jím revize RVPZV a kooperace škol a fakult připravujících učitele. Moc vám děkujem za velký zájem o toto téma. Koukám teď do naší statistiky a vidím tam 84 přihlášených, 85 v tuto chvíli. Tak moc děkujeme za tento zájem. Jsem velmi rád, že to dnešní téma se podařilo naplnit mnoha příspěvky a že ty příspěvky jsou, řekl bych, velmi za mě velmi, velmi, doufám, zajímavě sestaveny a budu doufat, že na konci odborného panelu si tuto skladbu potvrdíme. Takže my jsme moc rádi, že do toho tématu můžeme vstoupit přes mantinely prováděných revizí a že zde máme pana Jaroslava Fidrmuce, který je vedoucí celé skupiny, která se o toto téma na NPI stará a dostala tuto zakázku od ministerstva školství. Jsme moc rádi, že tu máme pana Jana Jiterského z ministerstva školství jako představitele očekávání od velkých revizí a zadavatele velkých revizí. Takže to je pro nás velmi dobré napojení. Máme zde zástupce dvou fakult, já je pak samozřejmě jmenovitě představím před jejich příspěvkem, ale jsme moc rádi, že cílíme na změny nebo vliv velkých revizí na změny v přípravách studentů, budoucích učitelů. A vůbec toto téma, jak je uchopeno fakultami. Jsme velmi rádi, že tu taky máme zástupce České školní inspekce a také spolupracovníka týmu, který připravuje velké revize v rámci NPI. Takže i tento úhel pohledu právě pracovníka České školní inspekce může být velmi zajímavý. A jsme moc rádi, že to celé téma můžeme zakončit zamyšlením, zastavením nad tím, co mohou revize RVP právě přinést v té kvalitativní změně. A možná, že jenom revize nestačí. Tak děkuji samozřejmě všem, kteří se na té přípravě podíleli. Rád bych ještě taky dopředstavil kolegyně Evu Keclíkovou, která na vás tady občas vykoukne a je to manažerka aktivity, pod kterou dnešní odborný panel existuje a vznikl. A někde v pozadí možná jako avatar se pohybuje Petr Melichar, který je připravený být k ruce zasáhnout a podílet se samozřejmě na přípravě celého odborného panelu. Tak to je z pohledu tématu. A jak dnešní spolupráce bude vypadat, já ji pak ještě detailně představím ve chvíli, kdy to takzvaně přijde na stůl. Celá ta organizace je postavená tak, že bychom 20 minut věnovali představiteli a člověku, který bude mít příspěvek, prezentaci pro nás. Pak bychom si nechali 15 minut na práci ve skupinách. Tomu budu věnovat tu část ještě předtím, než to začne, aby to bylo opravdu velmi aktuální. A pak bychom ještě dalších 15 minut věnovali odpovědím na otázky, které ze skupin vyplynou, které budete mít tomu příspěvku. Takže znovu pozveme přispěvatele a budete mít příležitost mu položit otázky. Byli bychom moc rádi, kdybychom tuto strukturu udrželi po celý den, tak jak je v našem programu, který jste dostali. A věřím, že prioritně chceme samozřejmě nechat prostor otázkám, které si vydiskutujete ve skupině. Každá skupina připraví jednu nějakou stěžejní otázku a pokud nám čas dovolí, tak samozřejmě umožníme i vstup dalších otázek a položení dalších otázek, ale nechme to prosím na tu organizaci, protože ten dnešek je opravdu velmi nabitý a chceme-li ho dodržet, tak musíme být velmi respektující vůči nastavenému programu.
Tak doufám, že to takto všechno je srozumitelné. Já se ještě k vysvětlením té přímé práce ve skupinách vrátím po prvním příspěvku a rád bych mezi nás pozval pana magistra Jaroslava Fidrmuce, ředitele odboru kurikula všeobecného vzdělávání na NPIČR, který si pro nás připravil téma úvodní a řeknu hodně silně startující mantinely prováděné revize RVP. Já vás všichni moc zdravím, chtěl bych poděkovat za pozvání. Tak, jak pan kolega říkal, jmenuji se Jaroslav Fidrmuc a pracuji na Národním pedagogickém institutu České republiky v odboru kurikula všeobecného vzdělávání a skutečně naším klíčovým úkolem je pracovat na revizích rámcových vzdělávacích programů. V úvodu svého příspěvku bych rád připomenul stručnou historii rámcových vzdělávacích programů. Chtěl bych se zmínit o strategii 2030+, která vymezuje určité mantinely, ale chtěl bych potom zmínit i další mantinely. A když budu mluvit o strategii 2030, tak bych na druhou stranu rád vyzdvihl některé akcenty. To, co naopak strategie zdůrazňuje. K rámcovým vzdělávacím programům bych rád řekl, že si myslím, že to patří k těm klíčovým změnám, které po roce 89 v našem vzdělávání se uskutečnily. První zmínka vůbec o rámcových vzdělávacích programech v dokumentech Ministerstva školství je z roku 99 v koncepci vzdělávání a rozvoje vzdělávací soustavy. Další zmínka potom je v Národním programu rozvoje vzdělávání České republiky v takzvané Bílé knize. Mluví právě o předjímá schválení nového školského zákona, který potom byl schválen 24. září 2004, ale už koncem srpna paní ministryně Buzková schválila rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, který byl potom zveřejněn zhruba v polovině prosince. Rámcový vzdělávací program je program, který prošel nejvíce změnami ze všech rámcových vzdělávacích programů. Od roku 2005 do roku 2021 celkem proběhlo 13 úprav rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání. Nově zdůrazňuje potřebu revize rámcových vzdělávacích úprav strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2030+. A právě podle téhleté strategie se revize rámcových vzdělávacích programů vlastně již uskutečňují, protože ta první etapa revizí rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání, ale také gymnaziální vzdělávání, tak se uskutečnila v letošním roce, kdy počátkem roku ministerstvo schválilo revidované rámcové vzdělávací programy v oblasti ICT pro základní vzdělávání. A potom na podzim, koncem léta, to byly revidované rámcové vzdělávací programy pro gymnaziální vzdělávání. Na tyhle ty malé revize nebo revize v oblasti ICT by měly navazovat potom velké revize, nebo také někdy říkáme revize komplexní. Když budeme mluvit o cílech vzdělávání, tak těch cílů můžeme už třeba ve strategii najít velké množství. Já jsem zvolil třeba toto znění, které nebudu číst celou řadu věcí z prezentací, protože si myslím, proto je prezentace a budu se spíš snažit mluvit okolo dalších věcí. Strategie 2030+ vymezuje i určité mantinely, ve kterých bychom se měli pohybovat v rámci revizí. Takovým základním mantinelem je explicitně vyjádřená potřeba a úkol zachovat dvouúrovňové kurikulum, to znamená jedna rámcový vzdělávací program, který vydává stát, ministerstvo školství a potom školní vzdělávací programy, které si zpracovává každá škola. Můžeme říci, že rámcový vzdělávací program je v podstatě určité zadání státu školám, co mají učit, za jakých podmínek mají učit. Naopak ten školní vzdělávací program je určité programové prohlášení školy, jakým způsobem chce škola cíle, obsah i metody, které stanovuje rámcový vzdělávací program na škole realizovat. Ten školní vzdělávací program hlavně hledá cestu, jak naplnit zadání ministerstva školství.
Dalším mantinelem, který vymezuje rámcový vzdělávací program, je zachovat kompetenční charakter kurikula. I toto je explicitně vyjádřeno v strategii. Dál strategie 2030 dává doporučení, abychom zohlednili evropský rámec klíčových kompetencí pro celoživotní učení. Tedy strategie neříká, že budeme implementovat evropský rámec, ale abychom tenhle evropský rámec klíčových kompetencí pro celoživotní učení respektovali a z něho vycházeli. Další omezení, které můžeme najít ve strategii, i když není explicitně, ale spíše implicitně ve strategii obsaženo, je, abychom zachovali celkový počet hodin rámcového učebního plánu, který stanovuje rámcový vzdělávací program. A to počet hodin, které jsou věnovány jak prvnímu stupni základního vzdělávání, tak druhému stupni základního vzdělávání. A když mluvím o rámcovém učebním plánu, tak to, co naopak strategie doporučuje, je zvážit počty disponibilních hodin, které jsou v rámcových vzdělávacích programech vyznačeny. Již Bílá kniha mluví o nesmírně klíčové roli učitele. A jestliže mluvíme o určitých mantinelích, čili určitých omezeních, která budou charakterizovat úspěšnost celé revize, a revize vlastně přináší určitou reformu vzdělávání, tak určitě jedním z těch mantinelů je otázka učitelů, kteří právě musí reformu, revizi vzdělávání uskutečnit. Ty revidované vzdělávací programy, určitě je to podmínka, která je nutná, protože říká, jak, co učit. Ale to, aby se skutečně změna uskutečnila, tak k tomu je klíčová role učitele. Připravujeme poměrně masivní podporu pro implementaci rámcových vzdělávacích programů do škol. Chceme k tomu využít i budoucí operační program Jan Amos Komenský a počítáme s tím, že budeme podporu realizovat pomocí velkého systémového projektu. Chtěli bychom, aby skutečně každý učitel věděl, proč úpravy se dělají a jak danou revizi, danou reformu uskutečnit. Myslím, že se bude dnes mluvit i o dalších věcech, a to je spolupráce s pedagogickými fakulty, s pedagogickými fakultami, protože samozřejmě je velmi důležité, aby mladí učitelé, kteří budou nastupovat do škol, již byli na novou reformu a na nový způsob vzdělávání připraveni. Samozřejmě potom jsou další omezení, která určitým způsobem ohraničují možnosti revizí. Především k tomu, abychom mohli dobře revizi rámcových vzdělávacích programů uskutečnit, tak potřebujeme mít data, o která se budeme opírat. Jde o to, abychom změny, které budeme ve vzdělávacím programu dělat, tak aby byly opřeny o jasná data, ze kterých bude vycházet, jakým způsobem pracovat. V tuhle chvíli všechna data nemáme, chybí nám třeba data o tom, jaká je úspěšnost žáků při studiu druhého cizího jazyka na základní škole. Chybí nám data o tom, jakým způsobem školy pracují se svými školními vzdělávacími programy a proč značné procento škol školní vzdělávací programy vlastně nechalo jako dokument, se kterým nepracují. Tato data je ještě potřeba doplnit a zjistit. Dalším omezením je současná podoba přijímacích a maturitních zkoušek. Uvádím tady jeden příklad z přijímacích zkoušek na střední vzdělávání, na střední školy. Samozřejmě, pokud chceme, aby naše vzdělávání bylo zaměřeno kompetenčně, aby bylo zaměřeno gramotnostně, tak se musíme v přijímacích zkouškách také daleko více soustředit na aplikaci znalostí, na jejich uplatnění v praxi. Jestliže budeme zkoušet a chtít po žácích právě jenom ty numerické znalosti,
tak určitě to není dostatečné k tomu, aby školy měnily například i výuku matematiky. Víme všichni, že je pro školy určitou takovou otázkou prestiž, aby střední školy stávaly a že učitelé hlavně potom v posledních dvouročnících výrazně zaměřují svůj výuku tak, aby žáci uspěli u přijímacích zkoušek. Co je dalším důležitým bodem a určitým způsobem omezuje úspěšnost celé implementace revidovaných dokumentů, jsou učebnice a učební materiály. Často se mluví o tom, že naše vzdělávání je přehlceno daty a informacemi. Někdy se mluví i o tom, že za to mohou rámcové vzdělávací programy. Určitě svůj podíl na tom mají i učebnice, které jsou výrazně předimenzované, často v nich jsou informace navíc. Chtěli bychom, aby učebnice jasně obsahovaly učivo a vzdělávací obsah, které někdy nazýváme jádrové a které by skutečně měl umět každý žák, a případně pak byly vyznačeny části vzdělávacího obsahu, které jsou rozšiřující a jsou pro žáky třeba nadané, žáky se zájmem, kteří látku dobře zvládají. To, co je samozřejmě klíčové, je i podpora veřejnosti. Často se nám stává, že například máme nějaký dotaz z řad rodičů, kteří se na nás obracejí s dotazem například ohledně matematiky, když jsem o ní učil. Škola učí podle Hejného matematiky, my s tím nesouhlasíme, my jsme se učili klasicky a máme dobré vzdělání a máme dobrou práci. Čili myslím si, že právě i vysvětlovat veřejnosti, získat rodiče, mladé lidi pro reformu je jedna z těch klíčových úloh, kterou také nesmíme omezit. Jestliže jsem mluvil o mantinelech, určitě tam jsou další, ale chtěl jsem zmínit aspoň ty, které považuji za klíčové, tak bych měl zmínit i to, co naopak strategie 2030+ zdůrazňuje. Myslím, že všichni známe strategii 2030+, víme i o těch klíčových cílech, liních, které vymezuje. Já bych se chtěl teď na strategii 2030+ podívat z trochu jiného pohledu, právě z pohledu rámcových vzdělávacích programů. A snažil jsem se vymezit takové hlavní body, které strategie vymezuje ohledně rámcových vzdělávacích programů. Rozdělil jsem to na takových 5 bodů. Jednak je to modernizace, něco, co s trochou nadsázky nazývám humanizace vzdělávání, smysluplnost vzdělávání, ověřitelnost výsledků vzdělávání a potom určitě nelehký, ale velmi důležitý úkol propojit formální a neformální vzdělávání. Pokud mluvíme o modernizaci vzdělávání, tak samozřejmě v tom prvním kroku jsme se snažili zapracovat do rámcových vzdělávacích programů nové technologie, především digitální technologie. Myslím, že tahle věc je dobře známá a nechci o ní dlouho mluvit. Ale to, co je velmi důležité, abychom z nového vzdělávacího obsahu zařadili i nové poznatky v rámci oborů, nyní to byla informatika, stejně tak jsou nové poznatky i v dalších oborech. Ale co je možná ještě důležitější, je využít nových poznatků kognitivních a pedagogických věd, uplatnit nové formy, metody a didaktické postupy, když mnohé právě umožňují také nové technologie. Když mluvím tak jak se říkal, s trochu nadsázky o humanizaci vzdělávání, tak bych chtěl zmínit několik věcí, které jsou docela důležité pro naše školství. Jednak naše školství, často se o něm říká, že je hodně zaměřené na výkon, na výsledky žáků. Ale strategie 2030+ velmi zdůrazňuje zaměření na žáka, zaměření na jeho potřeby, na jeho možnosti. Naslouchat možnostem žáků a umožňovat mu takové vzdělávání, které odpovídá jeho možnostem, jeho nadání, jeho zájmu. Možná v našem vzdělávání hodně soutěží, ale to, co je ještě důležitější, je zaměřit na spolupráci, učit žáky spolupracovat. Protože o výsledcích dnes nerozhoduje zpravidla jedinec,
ale právě spolupráce týmu. A když mluvím o humanizaci vzdělávání, tak při zaměření na soutěž nezapomínejme na jednu věc, že když jsme zaměřeni na soutěž, tak soutěž zná nejenom vítěze, ale zná také poražené. A to, co je důležité, je motivovat naše žáky k tomu, aby se chtěli rozvíjet, aby se chtěli učit novým věcem. Vždyť učit se novým věcem je něco, co je člověku naprosto přirozené, ale podle celé řady šetření, například PISA, naši žáci chodí do školy ve srovnání s ostatními zeměmi neradi a i naši učitelé nejsou ve škole příliš spokojeni. Myslím, že to je určitě věc, na kterou bychom se měli zaměřit a hledat způsob, jak toto řešit. Strategie 2030 hodně mluví o, nazývá to individualizace vzdělávání, někdy se používá slovo personalizace vzdělávání, čili zaměřit se právě na možnosti žáka, na jeho tempo, na obsah, který žák potřebuje, aby se rozvíjel. Všichni žáci by měli zvládnout společný obsah, který nazýváme jádrový vzdělávací obsah a na který potom budou navazovat dalších stupních vzdělávání. Ale umožnit žákům, kteří mají zájem, kteří jsou nadaní, aby se rozvíjeli v určitých oblastech, která jsou jim vlastní, tak to je zase velká výzva, která před námi stojí. Zaměřit se v našem vzdělávání i na žáky znevýhodněné, například formou využití disponibilních hodin, tak to je další možnost. Hledat způsob, jak umožnit, aby žáci si mohli volit využití disponibilních hodin právě podle svých potřeb. Otázka hodnocení výsledku žáků a procesu učení žáků je další bod, který před námi stojí jako výzva. Hodnocení by mělo především povzbuzovat žáky k dalšímu učení, tak, aby učení skutečně bylo tím, co pro člověka poznávání nových věcí je a co Einstein nazýval dobrodružstvím poznání. Zaměřit se na hluboké učení, to znamená hluboké pochopení látky, kterou žáci probírají a potom umět ji pochopit, souvisí právě už s dalším bodem a to je smysluplnost učení. V poslední době se velmi skloňuje pojem well-being. Organizace Partnerství pro vzdělávání vymezuje well-being takhle. V podstatě jde o jednu věc. Kognitivní vědy ukazují, že žák a vůbec obecně člověk se vzdělává tehdy, jestliže se cítí v bezpečném prostředí, v prostředí, které ho podporuje, přijímá a nejlépe se učí tehdy, když učení je pro něj smysluplné. I všechny tyhle ty věci patří do well-beingu, do toho, aby naši žáci i naši učitelé chodili do školy rádi. Abychom naplnili motto, které má Národní pedagogický institut, aby děti chodili rádi do školy, a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. O smysluplnosti vzdělávání jsem se už několikrát zmínil. Často učíme možná děti to, co aktuálně necítí potřebu, že by potřebovali znát a umět. A samozřejmě pak se dané věci ani dobře nenaučí. Čili vycházet z potřeb reálného života a aktuálně zase do života zpátky vracet tak, aby to, co se žáci naučí, i bezprostředně mohli používat. Když sledujeme výsledky vzdělávání našich žáků, dá se říct, že často nemáme úplné informace o tom, jestli stanovených očekávaných výstupů, čili výsledků učitelů, nebo nedosahujeme. V rámci revize a rámcových vzdělávacích programů, tak jak strategie 2030+ doporučuje, uvažujeme o tom, že bychom uzlové body v rámcového vzdělávacího učebního plánu rozšířili. Současně je to 3., 5. a 9. roční a uvažujeme o tom, že bychom vložili dál 7. roční. Při tom 7. ročníku by škola mohla zjišťovat, do jaké míry se jí daří naplňovat klíčové cíle vzdělávání.
Naopak v 9. ročníku, v 5. ročníku by to byl úkol státu. Velká výzva, hlavně ve směru dalšího rozvoje vzdělávání, tak jako o tom mluví i organizace OECD, je propojit formální a neformální vzdělávání. To, co se nám již daří, tak je například ve středním odborném vzdělávání využívat národní soustavu kvalifikací, kdy člověk, který třeba neprošel formálním vzděláváním, může složit zkoušky a získat kvalifikaci pro danou činnost. Ale na druhou stranu jde o to, abychom toto dokázali propojit i do vzdělávání gymnaziálního a základního. Gymnaziální vzdělávání se nám už mnohé věci daří, například jazykový certifikátem je možné nahradit školní, tu profilovou část maturitní zkoušky cizího jazyka. Nově se pilotně ověřuje nahrazení certifikátu, které získají žáci ze znalostí ICT. Ale tyto možnosti samozřejmě jsou daleko širší a stojí za to o tom uvažovat. To, co je další takovou velkou výzvou pro nás, je, jak uplatnit výsledky neformálního vzdělávání, například i základní vzdělávání. Vždyť celá řada žáků navštěvuje sportovní oddíly, navštěvuje hudební školu. A je potřeba zvážit a hledat možnosti, do jaké míry bylo by možné potom žáky uvolnit ze vzdělávání těchto předmětů, ale na druhou stranu samozřejmě smysluplně ten jejich čas využít. Čili toto jsou takové výzvy, které ve spojení s reformou vzdělávání, ve spojení s revizemi rámcových vzdělávacích programů před námi stojí. Děkuji vám za pozornost a určitě se budu těšit na případné dotazy. Děkuji, nashledanou. Děkujeme mnohokrát panu Jaroslavu Fidrmucovi, řediteli odboru kurikula všeobecného vzdělávání na NPIČR. Děkujeme za jeho vstup tématem mantinely prováděné revize RVP. A protože nás teď čeká první organizační fáze a spolupráce, tak dovolte, abych přiblížil systém té spolupráce, jak to bude vypadat. V tuto chvíli vám Eva Keclíková posílá do chatu odkaz na takový rozcestník. Budeme moc rádi, když si ho celý den necháte otevřený v nějakém okně, abyste ji mohli využít, protože to je pro vás brána k pracovním dokumentům jednotlivých skupin a jednotlivých témat. Tak podle stavu počtu zapojených účastníků v naší velké skupině vnímám, že jsme zpátky, nás 97 v tuhle chvíli jenom pro zajímavost. A mockrát děkuju za vaši spolupráci, doufám, že to všechno podařilo. Já chci jenom připomenout, že tyto materiály, ty pracovní dokumenty můžete využívat v podstatě celý den i během následujícího příspěvku a můžete tak reagovat a zapisovat svoje náměty, samozřejmě i otázky, které třeba k tomu tématu vnímáte a chcete je zaznamenat tak, abychom je vnímali. Takže moc za to děkuji a máme tedy prostor, můžeme teď cílit na pana Fidrmuce a poprosím za skupinu 1, zda chce někdo položit otázku. Já jsem se ptala na to, jestli se nějak do budoucna řeší očekávané výstupy, které jsou vlastně vyjádřeny v RVPZV, protože naši studenti mají obrovský problém k těmto očekávaným výstupům tvořit cíle, které by takto široce očekávané výstupy a jejich formulace vlastně naplnily. Když se na ty výstupy podíváme, tak oni těžce tam hledají takové ty roviny afektivní a psychomotorické, které jsou tam vyjádřeny málo, disproporčně na úkor teda kognitivní roviny. A pro ně nejtěžší vlastně pro tyto očekávané výstupy, které jsou mnohdy široké a nekonkrétní, mnohdy s nekontrolovatelným aktivním slovosí vlastně tvořit výukové cíle, aby tyto očekávané výstupy byly naplněny. Čili ještě jednou, když poprosím jenom stručně otázku bez komentáře, aby mohl pan Fidrmuc odpovědět. Jestli se řeší vlastně proporce rovin očekávaných výstupů, to znamená stejná proporce roviny kognitivní, afektivní a psychomotorické, vlastně ty očekávané výstupy jsou mnoho zaměřeny na kognitivní rovinu žáka. Prosím pana Fidrmuce, tady nás slyšel.
Ano, děkuji za tuhle otázku. Především bych chtěl říct jednu věc, kterou jsem v prezentaci neuvedl, že revize rámcových vzdělávacích programů by neměla probíhat od zeleného stolu. Revize rámcových vzdělávacích programů by měla být vytvářena podobně, jako byla vytvářena strategie 2030, to znamená v široké diskuzi. Ta revize by bude probíhat teď, už koncem tohoto roku budou probíhat diskuze na prakticky všech pedagogických fakultách a bude se diskutovat s širokou pedagogickou veřejností. Pokud mluvíte o výstupech, ano, jsme si vědomi tohoto nedostatku rámcových vzdělávacích programů, že očekávané výstupy jsou jednak zaměřeny vysloveně kognitivně a druhá věc, že jsou příliš obecné a příliš široké. Na webových stránkách Národního pedagogického institutu České republiky jsou zveřejněny analýzy, kde na tohle poukazujeme. A samozřejmě, když přemýšlíme a zvažujeme o tom, jak by měly být formulovány budoucí očekávané výstupy, tak chceme, aby byly formulované daleko konkrétněji a aby byly daleko víc orientované právě tak, jak jsem tady v prezentaci na žáka, a aby byly pro učitele skutečně budíkem, co má žák umět. Děkuju. Děkuju moc za odpověď. Pojďme ke skupině 2, k růmu 2. Tak vybírám já. Plánuje se zrušení druhého cizího jazyka? Děkuji za tuhle otázku. Je to jedna z otázek, kterou si kladem jen na Národním pedagogickém institutu, ale vím, že ji řeší i ministerstvo a bude to určitě o tom mluvit i pan Jan Jiterský v dnešním příspěvku. Především musím říct, že ze škol máme ohlasy na to, že druhý cizí jazyk je málo efektivní výuka. Cizího jazyka. Na druhou stranu, samozřejmě v současném globalizovaném světě znalost jazyků je určitým vstupem do světa, vstupem na pro možnost uplatnění žáka. Tyto otázky budou také zvažovány, jednak proběhne sběr dat, abychom znali výsledky žáků z druhého cizího jazyka na základní škole. A jednak je potřeba zvážit možnosti, jak danou otázku řešit. Například Slovensko to řeší tak, že druhý cizí jazyk zvolilo jako povinně volitelný. Je to jedna z možností, ale v tuhle chvíli není rozhodnuto, jakým způsobem řešení přistoupíme a je to opravdu otázka hodně jednak pro expertní panel a potom pro veřejnou diskuzi. Děkuji. Děkuji za odpověď. Máme tady skupinu 4, která generovala otázek celkem 5. Tak poprosím někoho, kdo vybere tu klíčovou. Já třeba za skupinu 5, my máme dvě otázky, oni v podstatě patří k sobě. S kolegy jsme řešili, jak bude vypadat přijímací řízení na střední školy, protože výstup ze základní školy by měl být vstupem na střední a s tím souvisí výběr jádrového učiva. Takže sraždění, jak celým způsobem bude řešena návaznost přijímacího řízení na základní vzdělávání na výstup. Děkuji. Děkuji za tuhle otázku. Je to jeden také z klíčových úkolů, problémů, který je třeba řešit. A předpokládám, že i o tom bude mluvit pan Jan Jiterský. Je to úkol, který před sebou má ministerstvo a bude řešen v souvislosti s revizemi rámcových vzdělávacích programů. Ale zase nechtěli bychom to řešit tady od zeleného stolu, ať z ministerstva nebo z Národního pedagogického institutu České republiky, ale zase mělo by to proběhnout veřejnou diskuzí a měla by na tom být i určitá shoda expertů, to znamená pedagogických pracovníků. Čili pokud se paní kolegyně ptáte, jak budou vypadat přijímací zkoušky, tak já musím říct, že v tuhle chvíli nevíme. Že víme to, že to chceme řešit, že jsme si vědomi problematiky, kterou přijímací zkoušky přinášejí, tak jak jsem i při prezentaci říkal, že celá řada škol se v posledních dvou ročnících v matematice a českém jazyce zaměřuje především na přípravu žáků v přijímacích zkouškách. Často to vede i k tomu, že vlastně žáci, kteří se nehlásí na střední školy, tak vlastně jim už není takový, pro ně už není takový časový prostor, aby se jim škola věnovala. A škola se zaměřuje hlavně jednak na vzdělávací obsah stanovený, požadavky přijímacích zkoušek a jednak na žáky, kteří se připravují na přijímací zkoušky. Je to důsledek právě tohoto systému a takovýhle systém je potřeba se nad ním zamyslet, ale společně se zamyslet a řešit.
ale abych já vám řekl, hotové řešení, nemám ho a nemáme ho a ani ho nechceme mít, jo? Protože opravdu tohle by neměla být záležitost toho, že si tady sedne 5, 10 chytrých lidí a něco vymyslí, ale mělo by to být uděláno především do spolupráci s učiteli. Děkuji mnohokrát za odpověď. Skupina 5 má podobný okruh otázek, jak na jádrové učivo, tak na přijímací řízení a sladění výstupů středních a základních škol. Tak jestli dovolíte v rámci toho, že nám trochu se zkrátil čas, tak poprosím skupinu 6, ta tady má jeden dotaz. Aha, tak já možná zkusím teda položit. Děkuji, slyšíme vás. Čest. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem spíš tu otázku myslela původně trošku jinak, ale kolegové mě doplnili velmi dobře. Ta naše otázka je, my jsme jich teda více nestihli, ten čas byl krátký, jak budou nastavené testy, respektive ověřování, aby byla zajištěna zpětná vazba pro školy, rodiče. A má jednu takovou takový jeden poddotaz, který chápeme jako docela důležitý, jestli není potřeba změnit terminologii, aby školy neviděly testování jako takové, ale viděly spíše tu formativní zpětnou vazbu pro sebe. Děkuji za dotaz. Ano, také děkuji za dotaz. V prezentaci jsem zmiňoval jednak ten akcent strategie 2030 na jednak smysluplnost, kompetenční zaměření, gramotnostní zaměření. Čili když mluvíme o zjišťování dosahovaných výsledků učení žáků, tak určitě jedním z těch klíčových zaměření celého zjišťování bude zaměřit se na dosahování těch kompetenčně orientovaných výsledků. To znamená, že tady nejde o to, abychom zjišťovali, jestli žák umí vynásobit dvě čísla, ale abychom dokázali zjišťovat, jestli umí tuto znalost použít v praxi. Já souhlasím s vámi, když mluvíte o testech jako o takové věci, která není příliš oblíbená. Ty testy skutečně by měly být zaměřeny tak, jak jsem říkal, spíš na to gramotnostní kompetenční uplatnění a potom měly by být realizovány, pokud budu mít třeba o druhém stupni základního vzdělávání ve dvou etapách. V 7. třídě, kde by si to měla zjišťovat spíše škola a v 9. třídě, kde by to byla spíše úloha státu. Samozřejmě, pokud by škola měla zjišťovat, v jaké míře se jí daří dosahovat očekávaných výsledků učení, tak zase nepočítáme s tím, že ty testy by si musela škola vytvářet sama. Předpokládáme, že v rámci podpory škol bychom takovéhle zjišťování připravili a nabídli ho školám tak, aby mohla použít nástroje, které budou udělány podle všech pravidel, jak by takový zjišťovací nástroj měl být udělán. Děkuji. Já ještě jednou chci poděkovat panu Jaroslavu Fidrmucovi za příspěvek a za odpovědi na vaše dotazy. Moc děkujeme. Připomínám, že můžete dále formovat výstupy třeba k tomuto příspěvku a za celý panel. A v tuto chvíli bychom se přemostili na další téma a jsem moc rád, že tady mohu přivítat pana magistra Jana Jiterského, už jeho jméno bylo zmíněno, zástupce ředitele odboru základního vzdělávání a mládeže na MŠMT a jsme moc rádi, že tady zástupce ministerstva školství máme a jeho téma příspěvku jsou představy a očekávání MŠMT jako zadavatel velké malé revize RVP, takže takto uchopené téma. Tak prosím, pane Jiterský, máte slovo. Dobrý den všem. Dobrý den. Dobrý den. Slyšíme se? Slyšíme, děkujem. V prvé řadě bych chtěl poděkovat nejen za pozvání, ale i za příspěvek pana kolegy Fidrmuce, musím říci, že mnoho věcí, které mám připravené, už vlastně zmínil, takže to mi dává prostor pro to být velmi stručný, aby následující diskuze nebyla pouze o představování, ale abyste mohli formulovat otázky, na které bych následně odpověděl. Děkujeme. Stejně jako on, mám k dispozici krátkou prezentaci, kterou bych vám s dovolením nasdílel. A předpokládám, že vidíte, já vás už v této chvíli nevidím. Velká revize RVPZV, říkáme ji v uvozovkách velká to proto, abychom nějakým způsobem odlišili již proběhlou takzvanou malou revizi ICT. A to nejenom odlišili obsahově, ale hlavně
způsobem, jakým tato revize by měla proběhnout. A z mé strany by to měl být proces, který je otevřený, který je pokud možno formulován a formován nejenom námi v expertním panelu, ale hlavně pedagogickým terénem. Proto v několika fázích velké revize počítáme se zapojením každého participujícího na vzdělávání, kdo o to projeví zájem a kdo bude mít chuť nějakým způsobem do velké revize zasáhnout. V průběhu toho, jak velkou, takzvanou velkou revizi komunikujeme na různých konferencích a setkáních, tak se setkáváme a objevujeme mnohé obavy a mnohá tvrzení, která bychom se chtěli v průběhu toho procesu, bychom se chtěli pokusit rozptýlit. Opravdu není nic rozhodnuto, není nic napsáno. Počítáme s tím, že bychom každého, jak jsem říkal, kdo o to projeví zájem, do procesu rádi zapojili a velice rádi bychom dospěli k výsledku, který ještě předtím, než bude schválen vedení ministerstva, tak než bude oficiálně zveřejněn ten výsledek, tak bude připomínkován a bude znám široké veřejnosti tak, aby se měla možnost s tím výsledkem identifikovat. Jak bylo řečeno, revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání vychází hlavně ze strategie vzdělávací politiky do roku 2030. A kolega Fidrmuc říkal, že všichni strategii známe a všude, kde jsem měl možnost se potkat s lidmi z terénu, tak na otázku znáte dokument strategie vzdělávací politiky, všichni se hlásili, všichni pokyvovali hlavou a všichni říkali, že ho znají. Nicméně následující otázka, víte, co je v něm napsáno, tak výrazným způsobem snížila ten počet rukou, které byly nahoře. Pokud jste o strategii pouze slyšeli a nepřečetli si ji, já vás moc prosím o to, abyste to udělali. Není to dlouhý dokument, ale je to dokument, který je velmi podstatný pro to, abyste mnoho změn, které se plánují a které pro vás třeba vůbec změnami nejsou, tak abyste měli možnost navnímat a případně i v průběhu procesu revize rámcového vzdělávacího programu kontextu těchto změn a tomu procesu porozuměli. Asi bych vám rád technicky objasnil, jak bude probíhat celý ten proces. V září, 1. září přesně byl jmenován ministerstvem školství expertní panel, který je složen z 18 lidí profesního zaměření od učitelů přes ředitele, zástupce České školní inspekce, zástupce Národního pedagogického institutu, akademici, zástupci zaměstnavatelů. Myslím, že složení toho panelu je velmi pestré a pokusili jsme se, nebo tvůrce toho panelu se pokusil obsadit pokud možno co nejvíce ze zájmových skupin lidí a osob a institucí, které by měly do vzdělávání a do toho, jak bude rámcový vzdělávací program vypadat, měly možnost zasáhnout. Složení není samozřejmě stoprocentně pokrývající úplně všechny zájmové skupiny a proto vedení expertního panelu proaktivně kontaktuje další organizace a instituce a odborníky, se kterými navazuje spolupráci a v určitém momentu, který je proto vhodný, zapojuje tyto odborníky do práce na definování hlavních směrů. Hlavní směr je dokument, který by měl být k dispozici v dubnu 2022 a je to dokument, který vlastně bude dávat rámec tomu, jak má Národní pedagogický institut pokračovat na revizi rámcového vzdělávacího programu. Někdo se nám dostává do vysílání, pravděpodobně do Burak, už je to dobré. A tento dokument, hlavní směry, tedy ten rámec, to zadání pro Národní pedagogický institut, také projde připomínkovacím řízením, než bude finálně schválen a bude předán
k další práci. Ještě předtím, než hlavní směry budou napsány, tak bychom velice rádi sbírali podněty právě z praxe od lidí, kteří se vzdělávání prakticky věnují, tak abychom napsání hlavních směrů opřeli nejenom o strategii, nejenom o odborné studie a výzkumy, ale hlavně taky o hlas z terénu. Abychom věděli, že to, co tu změnu, kterou nabízíme a přinášíme a kterou bychom chtěli promítnout do práce všech pedagogů, takže ta změna má reálnou šanci, aby padla na úrodnou půdu, aby byla propsána do každodenní práce každého učitele v každé škole, nejenom pražské, nejenom brněnské, ústecké, ale i do každé školy, která je třeba v obci, která má 120 obyvatel. Samotná tvorba RVPZV by měla probíhat v letech 22 a 23 a v září 2023 by měl být už po připomínkování představen rámcový vzdělávací program. V září 2024, tedy rok poté, by školy, které najdou odvahu podle tohoto schváleného dokumentu učit, tak by mohly začít učit v září 2024 a v září 2025 počítáme s povinným náběhovým obdobím minimálně v prvním a v šestém ročníku. Určitě diskutujeme možnost u škol, které mají jinou organizační strukturu, které třeba učí jako malotřídní školy celý první stupeň najednou, tak diskutujeme možnost to náběhové období v září 2025 umožnit pro celý první stupeň. Zároveň existují školy, které učí v trojročí, tak i tato organizační forma v našich úvahách má svoje místo. Expertní panel, když vznikl, tak jak jsem říkal, jeho složení je velmi pestré a to nejenom složení osobnostní, ale i názorové. To znamená, že hnedka na začátku práce expertního panelu bylo poměrně složité hledat konsenzus na 7 klíčových otázkách a proto jsme se rozhodli, že se rozdělíme do jednotlivých pracovních skupin uvnitř tohoto expertního panelu a tyto pracovní skupiny, rozdělené podle těch jednotlivých klíčových témat, vlastně definují otázky, které bychom chtěli položit odborné veřejnosti, pedagogům, ředitelům, rodičům, zástupcům školních samospráv a chtěli bychom znát názor odborné veřejnosti na to, jak by mělo vypadat třeba modelové ŠVP, aby škole, která s ním pak bude pracovat, nebo by s ním mohla pracovat, to dávalo smysl a byl ten dokument srozumitelný. Jak si třeba školy i v současné době dokáží poradit se zapracováním průřezových témat. Jaký učební plán by pro terén byl ideální, zdali pevně stanovené mantinely pro jednotlivé vzdělávací oblasti, nebo zdali si školy budou umět poradit s nějakou volností a budou schopny nebo ochotny nebo chtějí si nastavovat jednotlivé hodiny pro vzdělávací oblasti sami, jestli vůbec mají vzdělávací oblasti, kolik škol a jakým způsobem zapracovává a kombinuje vzdělávací oblasti do vyšších strukturálních celků. Určitě řešíme jádrový a rozvíjející obsah vzdělávání, jak má být definováno ono jádro, co má být jeho obsahem a jakou funkci v tom vzdělávacím systému má plnit. Jak budeme zacházet s rozvíjejícím obsahem, zdali dokážeme zajistit, aby rozvíjející obsah vzdělávání byl tím nástrojem individualizace v jednotlivých školách, jaké techniky můžeme použít k tomu, aby se skutečně jednalo o individualizaci a nikoliv o jenom sumář věcí, které bez ohledu na to, jestli je to jádrové nebo rozvíjející, se budou učit úplně všechny děti. A jsou to otázky, nemáme nic rozhodnuto, máme vymyšlené nějaké varianty, přemýšlíme nad možnými riziky toho řešení, které navrhujeme, ale bude pro nás velice důležité, abychom znali
pohled lidí, kteří rámcový vzdělávací program budou přetvářet do školních vzdělávacích programů. Při tom komunikování bychom, jak tady zaznělo, velice rádi využili zkušenosti s tím, jak byla komunikována strategie 2030. Proto chceme být otevření, chceme být transparentní a nepřicházíme s hotovými nastaveními a s hotovými myšlenkami, které bychom považovali za správné. Samozřejmě, že každý z nás v expertním panelu má jisté preference, máme svůj názor na ty věci, ale hledáme nějaký konsenzus nejenom uvnitř toho panelu, ale vnímáme, že i odborná veřejnost nemá zcela shodné pohledy na danou problematiku a velice rádi budeme hledat konsenzus i uvnitř odborné veřejnosti. Jakým způsobem se můžete zapojit, nebo kdokoliv se může zapojit do toho procesu, tak tím nejjednodušším prvním způsobem je využití webových stránek, které k velké revizi máme. A na těchto stránkách máte k dispozici formulář, do kterého budete moci vkládat své otázky, podněty, obavy. A každou otázku, kterou nám napíšete, tak probereme v expertním panelu. Najdeme na ní nějakou odpověď, případně pokud to bude podnět, tak si podnět schováme pro okamžik, kdy ho budeme považovat za důležitý a budeme v ten daný moment s tím podnětem pracovat. A na webových stránkách v záložce další kliknete na zapojte se, vyplníte formulář, alespoň e-mail, abychom vám mohli odpovědět. Můžete vybrat jednu z těch 7 oblastí, případně nemusíte vybírat a do formuláře text napíšete onen váš podnět. Slibuji, že na každý podnět budeme skutečně odpovídáme. A vzhledem k tomu, že se jedná o stovky dotazů, tak to není prosím v řádech hodin ani dnů. A ta odpověď nám chviličku trvá, protože ji komunikujeme uvnitř celého panelu. Tak prosím, mějte trpělivost, ale rozhodně žádný z vašich podnětů nikam nezapadne. Další možností, kterou já považuji za velmi důležitou, je osobní setkání. Pokud nám to situace dovolí, tak bychom se s vámi chtěli setkat, jak bylo řečeno, na půdě pedagogických fakult. Každá fakulta, se kterou komunikujeme a jednáme, si vybrala některé z těch 7 témat a v rámci workshopu, který na té fakultě proběhne, bychom se s vámi rádi setkali a to dané téma z vašeho pohledu i třeba v souvislosti s naším návrhem probrali a zjistili, zdali řešení, které navrhujeme, případně řešení, která budete navrhovat vy, je uchopitelné, smysluplné a srozumitelné nejenom nám, ale hlavně pedagogické veřejnosti. Termíny těchto kulatých stolů si nemusíte poznamenávat, všechny budou zveřejněny na webových stránkách www.velké-revize.zv.rvp.cz. Je to poměrně složitý název nebo složitá adresa webových stránek, ale pokud v Google zadáte velké-revize, tak si myslím, že těch prokliků už bylo tolik, že vás na ty stránky Google navede. A kam nyní směřujeme? Jsme tady ve fázi, kdy existuje expertní panel, připravuje otázky pro workshopy, na kterých budeme sbírat podněty, budeme vyhodnocovat podněty z webových stránek a směřujeme k tomu, že bychom v dubnu zhruba představili první návrh hlavních směrů, tedy to, jakým způsobem bude RVPZV upraven. Tedy znovu opakuji, není nic napsáno ani rozhodnuto. My samozřejmě vnímáme a víme, že pokus o velké revize nebo o revizi RVP není otázkou tohoto kalendářního roku, ale že ty práce probíhaly v posledních 4-5 letech velmi intenzivně. Víme, že je mnoho věcí již na stole
ale určitě platí to, že teprve po vydání dokumentu hlavní směry, který bude ten mantinel, o kterém hovořil kolega Fitrmuc, stanovovat, tak teprve poté z toho odpracovaného množství bude vybíráno to, co s těmi hlavními směry bude konvenovat. Následovat bude připomínkové řízení, vypořádání připomínek a finální schválená verze hlavních směrů. To je z mé strany vše. Doufám, že jsem byl rychlý a stručný a moc se těším na vaše dotazy, buď tady, anebo na webových stránkách a hlavně na setkání na pedagogických fakultách. Děkuji za pozornost. Já moc krát také děkuji panu Janu Jiterskému. Ještě se vrátíme k němu formou otázek. Vás ostatní za chviličku pozveme do našich pracovních skupin. Já jenom připomínám klíčové věci. Máte opravdu jenom 15 minut a mrzí nás, že víc času jsme nedokázali do programu vměstnat. Takže prosím velmi efektivně, stručně. Dva cíle spolupráce, vygenerovat otázku pro pana Jiterského a navrhnout výstup, který vám přijde užitečný, třeba k tomuto tématu, případně za celý panel. Jenom prosím, až nás teď Eva Keclíková pozve opět do skupin, nezapomeňte vykliknout okénko, kde potvrzujete svůj vstup do dané skupiny. Číslo skupiny uvidíte hned v úvodu. Tak hodně sil a za chviličku se opět setkáme. Děkuji. Pomaličku se budeme vracet všichni do společné skupiny. Tak už nám tam naskakují čísla. A máme tam 101 jenom pro vaši zajímavost, takže opravdu je nás tady dneska veliké množství. Moc děkuju za tu práci ve skupinách. Musím trošku tady, teď jsem chtěl říct, tak řeknu slovo, prásknout skupinu číslo 4, která měla pana Jiterského a využila to úplně maximálně, tak doufám, že jsme ho tím nevyčerpali a můžeme si připravit tedy dotazy pro něj. A já poprosím za skupinu, za místnost 1, jsou tam celkem 4 dotazy, tak pojďme jeden vybrat. My jsme to nechali na vás, ať si vyberete. Děkuji, to je další zákeřnost. Tak ne, já to možná shrnu. Jak je počítáno v plánované velké revizi s klíčovými kompetencemi a gramotnostmi? Jestli se jedná o to, že budou klíčové kompetence a gramotnosti, nebo budou klíčové gramotnosti nějak začleněny do klíčových kompetencí. Jo, jestli tam vznikne nový pojem jako gramotnosti, který zatím vlastně v tom starém RVP není, anebo jestli to bude jako spojeno v části klíčové kompetence a budou tam ty gramotnosti zahrnuty, jako teď je třeba digitální. Děkuji, prosím pana Jiterského. A moc děkuji za ten dotaz. To je vlastně jedno z témat, které velmi silně a aktuálně řešíme. Na úvod řeknu, že bychom určitě nechtěli dospět k nějakým jiným formulacím nebo ke změně terminologie, pokud to nebude úplně nezbytně nutné, tak abychom jako nepřidělávali další starosti s tím, že ten dokument bude nesrozumitelný a budeme plýtvat energii na to, abychom znovu vysvětlili nové pojmy. Takže pokud bychom měli zachovat stávající pojmosloví, klíčové kompetence a gramotnosti, tak aktuálně řešíme, jak se s nimi právě naložíme. Jak pro terén bude smysluplné, zdali zachováme oddělené klíčové kompetence a gramotnosti zvlášť a ještě zvlášť očekávané výstupy, anebo zdali už na úrovni RVP propíšeme do očekávaných výstupů konkrétní kompetence a jakým způsobem budou naplňovány. Nebo jestli to zůstane oddělené na úrovni rámcového vzdělávacího programu a toto spojení nebo propsání toho cíle vzdělávání bude až na úrovni školního vzdělávacího programu. Tedy, že si škola bude definovat, jakým způsobem naplní jednotlivé klíčové kompetence, jakým způsobem a na jakém vzdělávacím obsahu bude vlastně klíčové kompetence naplňovat.
A to jsou otázky, které si klademe a o kterých bychom chtěli s vámi mluvit. Jakou zkušenost s tím máte? Víme, že existují školy, které realizují naplňování klíčových kompetencí odděleně od vzdělávacího obsahu formou různých projektů. Některé školy vytvořily samostatný předmět pro to. A my potřebujeme vědět, jak se tento způsob těm školám osvědčil, jaká je dobrá praxe v tom konkrétním pojetí klíčových kompetencí a zdali jsme schopni popsat tento způsob tak, aby i další školy s ním uměly takto nakládat. To znamená, není rozhodnuto, jak bude nakládáno s klíčovými kompetencemi a s gramotnostmi. Co víme, je, že zachováváme pojetí kurikula jako kompetenčního, to znamená, nechceme se vrátit k tomu, že bychom učili pouze ten obsah, takzvané učivo, ale ten vzdělávací obsah chceme použít k tomu, abychom naplnili klíčové kompetence. Ten způsob, jakým to uděláme, to je otázka, kterou s vámi chceme řešit. Tak děkuji moc krát za vysvětlení toho postupu, jak s tím naložit, nebo jaké jsou možnosti, nebo jaké otázky si k tomu tématu kladete. Skupina 2 nám nevygenerovala otázku, pardon, vygenerovala právě teď. Je tam jedna otázka, tak já ji pro urychlení přečtu. Plánuje se strukturace jádrového učiva po ročnících na úrovni výsledků učení? Ten plán takový jako neexistuje a může být na stole. My samozřejmě víme, že máme nějaké strategií uvedené uzlové body, které by měly hlavně sloužit k tomu, aby každá škola měla možnost v uzlových bodech ověřit, zdali naplňování výstupů vzdělávání, jestli k němu dochází. Určitě je potřeba počítat také s tím, že stát bude nějakým způsobem v některých uzlových bodech chtít vyhodnotit, zdali ten vzdělávací systém je funkční a zdali změna kurikula, ke které bude docházet, byla provedena správně a je efektivní ten vzdělávací systém. Ale hodně mluvíme o tom, že by to nemělo být plošné testování, ale že to bude nějaké výběrové ověřování a rozhodně nemůžu říct, že není shoda na tom, jestli chceme očekávané výstupy vztahovat k jednotlivým ročníkům. Můžu říct svůj osobní názor, ale to není názor expertního panelu, já si myslím, že nikoliv. Pokud máme individualizovat výuku, tak není možné stanovovat ty výstupy po jednotlivých ročnících, zvláště na prvním stupni si myslím, že je to velmi komplikované. Ale toto není rozhodnuto, na tom nepanuje shoda a určitě o tom zase chceme mluvit a jednat, chceme hledat argumenty pro i proti, chceme znát zkušenost toho terénu, potřebujeme vstupní data, tak jak o tom mluvil kolega Fidrmuc, pro to kompetentní rozhodnutí. Děkuji. A pardon, se. Dobře, pojďme na skupinu 3 a já poprosím nějakého účastníka skupiny 3, zdali rozhodne o té klíčové otázce, máme tu 4 dotazy. Já se to s dovolením chopím. Děkuji. Tam zazněla jedna obava z toho širokého pléna, které se má podílet na těch změnách. Z naší zkušenosti vyplývá, že 3 lidi se neshodnou na tom, jestli je tráva dost zelená nebo málo zelená, na to, aby se učitelé shodli, co se má učit, jak se to má učit a nedej bože, jak se to má hodnotit. Tak jsme vyslali maličku obavu z toho, jak to bude probíhat, jestli je to vůbec takto realizovatelné. A druhá věc, která nás trápila, a to je možná ten dotaz, jaký je směr toho revidování, řekněme, celého českého školství. Protože podle našeho názoru, a máme z toho maličku obavu, je obtížně revidovatelné základní vzdělávání bez toho, aniž by bylo naprosto jasné, jak bude probíhat přijímací řízení na školy střední, co bude obsahem toho středního vzdělávání, protože samozřejmě z toho základního vzdělávání potom musí vycházet nějaké vzdělávání střední a musí dojít k souladu mezi tím očekáváním středních škol
a těmi výstupy základní škol. A jak říkal pan Fidrmuc, ještě vůbec nemají představu o tom, jak ty přijímací zkoušky budou probíhat. Tak jestli náhodou nejdeme třeba špatným jako směrem v té revizi. Jo? A otázka je taky personální. Kdo to bude učit na základních školách, pokud některé věci půjdou jinak. Umím si představit další zájem praktických pracovníků a tak dále, tak dále. Ale základní strát tam trápila je otázka toho procesu, toho hodnocení, i když toho hodnocení nemám úplně jako rád, ale řekněme to toho těch očekávaných výstupů a toho přijímacího řízení. Děkuji, poprosím o stručnou odpověď, jde-li to. A to bude složité. Široké plénum, škoda nemožná. No, asi to jako nebude úplně jednoduché, to jako připouštíme. Na druhou stranu, když to takto neproběhne, tak je dost velmi vysoká pravděpodobnost, že to plénum, které tím procesem neprojde, ta široká veřejnost pravická, tak tu změnu nepřijme. A pak je úplně zbytečné tu revizi provádět. Takže pro nás je důležité nejenom jakoby získávat ty informace, ale procházet tím procesem tak, aby bylo možné i nějakým způsobem posunout lidi, kteří se vzdělávání věnují. Přijímací řízení. Ano, tak jak zaznělo, bude-li stále platit, že kurikulum základního vzdělávání bude zaměřené kompetenčně, je nutné, aby prošlo změnou i přijímací řízení. Já nevím, jestli by to mělo být tak, že nejprve změníme kurikulum středních škol a podle toho se bude měnit kurikulum základních škol. Já si myslím, že ne, že základem vzdělání je základní vzdělání a na něj bude navazovat teprve střední vzdělávání. A zároveň samozřejmě počítáme s tím, že nebudou střední školy čekat až na výsledek jednání a na vznik nového a schválení nového kurikula pro základní vzdělávání, ale už v okamžiku, kdy budou definovány hlavní směry, tak se zahájí práce na revizi kurikula středního vzdělávání. A počítáme s tím, že i změna přijímacího řízení bude součástí těchto kurikulárních změn na středním článku vzdělávání. Děkuji mnohokrát za odpovědi. Skupina číslo 4, které jsem byl účastníkem, tak s dovolením přečtu náš dotaz. Plánují se ve velké revizi změny v tabelaci časových dotací učebního plánu? Zase je to téma, které řešíme, které je otevřené, není stanoveno, jak ten učební plán bude vypadat. Ve hře jsou varianty od striktních, kde bude přesně po vzdělávacích oblastech definováno, kolik hodin v týdnu daná škola má daného, když řeknu už i předmětu naučit, takové hlasy se objevují. I z terénu některé školy volají po tom, že potřebují mít jasně definováno už na úrovni předmětu, kolik hodin týdně toho předmětu mají mít. Existují tam nějaké obavy z toho, že pokud ředitel bude nějak profesně orientován, oborově orientován, takže ta dohoda uvnitř té školy nebude možná. Na druhou stranu víme, že jsou školy, které nemají předměty v tom klasickém složení, ale nějakým způsobem je kumulují do větších celků a těm bychom chtěli zanechat ten prostor pro to, aby si mohli stanovovat, kolik času na naplnění očekávaných výstupů potřebují. Tedy ta druhá strana a revoluční varianta je, že by se mohlo třeba sledovat pouze horizontálně počet hodin daného ročníku a škola na základě jasně definovaných vzdělávacích cílů bude rozhodovat na úrovni školy, kolik hodin týdně dané vzdělávací oblasti k tomu naplnění potřebuje. Takže není to rozhodnuto, budeme o tom diskutovat, ve hře je několik variant. Děkuji mnohokrát. Skupina 5 má jediný dotaz a s dovolením zase pro urychlení přečtu. Jak by mělo vypadat přijímací řízení na střední škole, by bylo v souladu s RVP, ZV, předpokládám? To je vlastně dotaz, který padl už před chvílí. Aha. Pokud zůstaneme u toho, že chceme mít kompetenční kurikulum a budeme vzdělávací obsah
rozdělovat na takzvaný jádrový vzdělávací obsah a rozvíjející vzdělávací obsah, přičemž ten rozvíjející by měl individualizovat tu výuku podle zájmu a schopností toho dítěte a podle toho, kterým oborem a kterým směrem by se chtěl po ukončení základního vzdělávání dále zabývat, tak za svůj osobní názor, nikoliv názor panelu, by měl být takový, že střední škola bude definovat, jakého studenta by potřebovala, s jakou výbavou pro to, aby ten student na střední odborné střední škole byl úspěšný. Tedy pokud ta střední škola vydefinuje takzvaný profil studenta, mohla by základní škola a hlavně ten žák základní školy volit tu vzdělávací cestu v rozvíjejícím obsahu vzdělávání tak, aby vyhověl požadavkům té střední školy. Což trošku popírá ten jednotný přijímací systém, jednotnou přijímací zkoušku, ale to je můj osobní názor, není to názor panelu, je to jedna z možností, o které mluvíme. Tak odpověď nevím. Nevím, jak bude vypadat přijímací zkouška. Rozumím, děkujeme za ten myšlenkový koncept každopádně a máme tady skupinu 6 a tady jsou dva dotazy, tak poprosím někoho ze skupiny, který dotaz je prioritní. Tak my jsme se vlastně dostali k tomu, že jsme se snažili odprostit od témat a kompetencí a tady těch jádrových věcí, protože si uvědomujeme, že je to proces diskuze, teďka je asi na začátku a proto jsme se spíš dostali k tomu prvotnímu procesu předávání informací a způsobu předávání vlastně dat směrem k terénu. A v tom ohledu máme vlastně jeden dotaz, který na sebe navazuje a to, jak je možné propojit, jestli by bylo možné propojit všechny informace do jednoho webového prostředí a jak tedy bude vypadat ta spolupráce s terénem. Děkuji. Určitě ano. Propojené informace k takzvané velké revizi jsou na webových stránkách velké.revize.zv nebo tak ten dlouhý název, který jsem měl v prezentaci. Pokud do Google zadáte velké.revize, tak se proklikáte. Je to stránka expertního panelu, kam jsou umístěvány všechny informace o plánovaných workshopech, plánovaných setkáních, o práci expertního panelu, o tom, jakým způsobem postupují práce v jednotlivých pracovních skupinách. Takže to je tam, je možnost posílat tu teda získávat informace o tom, kam se revize ubírá. Zároveň je tam prostor pro posílání podnětů, kam můžete psát svoje dotazy, obavy, připomínky, názory. A pak očekáváme, pokud nám to nezhatí situace, která tady kolem nás panuje, že se fyzicky potkáme na jednotlivých workshopech, které budou mít, i kdyby byly fyzicky, tak budou mít hybridní formu, to znamená, bude možné se třeba do Ostravy připojit na dálku. Děkuji mockrát za odpověď a děkuji taky panu Viterskému za přípravu celého příspěvku a samozřejmě odpovědi na vaše otázky. Budeme rádi a přeju vám samozřejmě hodně zdaru v té nelehké práci. Pojďme tedy dál, pokročíme k dalšímu příspěvku. Bude to poslední příspěvek před přestávkou, kterou si uděláme. A vítám nyní mezi námi pana profesora Jana Picka, děkana Fakulty přírodovědně humanitní a pedagogické technické univerzity Liberec. A jeho tématem jsou změny přípravy studentů budoucích učitelů vyplývající z revizí RVP. Pane profesore, jste s námi, máte slovo. Dobrý den, zdravím všechny. Jak bylo řečeno, jsem děkanem fakulty s poněkud složitějším názvem, ale jsme bráni především jako pedagogická fakulta s nějakými přesahy. Mé zaměření je matematik, abych předeslal, kam jsem schopný, nebo o čem jsem schopný přesně mluvit, ale vnímám, že tady je řada kolegů z vysokých škol, kteří mají třeba k některým záležitostím blíže. Ano, všechno vidíme, děkujeme. Tak,
vidíme. Měl bych na dnešním panelu mluvit o změnách v přípravě studentů budoucích učitelů vyplývajících z revizí. Nám o podobném tématu bude hovořit i kolega Mentlík z Plzeňské pedagogické fakulty. Pochopitelně, že změny RVP by se měly promítnout v nějakém formě i do přípravy studentů, kteří se připravují na profesi učitelů. To je přirozené. Je zřejmé, že pedagogickým fakultám je vyčítána jistá konzervativnost, akademičnost, důraz na teorii. Nicméně určitě si uvědomujeme, že je nutné reagovat na měnící se společnost a to, že jsme tady a posloucháme, je snad důkazem, že nejsme úplně uzavřeni sami do sebe. Když jsem přemýšlel, o čem bych mluvil nebo jak bych mluvil, chtěl bych, jak si říci, jak jsou koncipovány studijní programy a to trošku obecně, jak je možné dělat nějaké změny v našich programech. Dále bych to rád ukázal na případu té malé revize, co se přirozeně už promítnulo nebo s čím je problém a jakým způsobem by bylo možné ty změny dále promítat v rámci té velké revize. Když bych se zastavil ohledně té malé revize, nějak zjednodušeně, co nám jaksi přinesla, to znamená jaksi nový vzdělávací obor informatiku, to znamená důraz na rozvoj informatického myšlení, porozumění základním principům digitálních technologií a podobně. To znamená, týká se to oboru. Další věc, kterou ta revize přináší, je nová klíčová kompetence digitální a ta by měla být rozvíjena průřezově v jednotlivých vzdělávacích oborech, to znamená, netýká se jenom informatiky a ta poslední záležitost, která byla asi široce diskutována, byla redukce učiva v některých vzdělávacích oborech. Takže bych rád nějakým způsobem se dotknul těchto bodů a speciálně pro učitelství pro první stupeň a učitelství pro druhý stupeň, protože to jsou dva různé programy. Obecně to, co, jak vypadá nějaký studijní program, jaký má profil, jaké má cíle, studijní plán, podléhá vždy nějaké akreditaci. Ten administrativní proces se schválením není úplně jednoduchý. Tady je popsáno, jakým způsobem, jakými orgány prochází, takže je nejprve připraven na příslušné katedře s garantem fakultě. Následně se projednává, schvaluje na některých stupních, jednak na fakultě, což je akademický senát, vědecká rada. Potom bývá obvykle, že následuje rada pro vnitřní hodnocení. V některých případech tam definitivně je schválen, pokud ta daná fakulta má možnost institucionální akreditace a je to právo jí uděleno. Pokud nemá, musí potom jít program ke konečnému schválení na Národní akreditační úřad, což je případ naší fakulty. To je obecný princip a v případě regulované profese, mezi které patří učitelství, musí se vyjádřit regulátor. Ta doba platnosti toho studijního programu je 10 let. V ideálním případě, pokud jsou připomínky, tak ta doba platnosti bývá kratší, nejčastěji 5 let a poté se musí znova žádat o akreditaci. Takže to je jakýsi základ toho, jak podle čeho ty fakulty učí. Pochopitelně ta doba 10 let
je dlouhá a minimálně personální věci a některé záležitosti se mění v průběhu té doby, kdy ta akreditace platí, takže jistě drobné změny lze dělat, řekněme, beztrestně. Každá fakulta má si své nastavené, nebo univerzita, své vnitřní pravidla, jak k tomu přistoupit. Pokud jde o nějaké podstatnější zásahy, já nebudu hovořit přesně, co to znamená, tak potom podléhají, minimálně musíme s nimi seznámit Národní akreditační úřad, případně Radu pro vnitřní hodnocení, případně si vyžádat změnu. Takže pokud dojde k nějaké zásadní změně těch RVP, které by vyvolaly změnu nějakou podstatnější, tak ta administrativní záležitost je relativně dlouhá. Abych se podíval, když jsem mluvil o malé revizi, podíval na nějaký poslední události, které se týkají těch vysokých škol, tak v roce 2016 proběhla razantní, relativně velká novela zákona o vysokých školách, která kromě jiného přinášela i povinnost nových akreditací všech studijních programů do určité doby, takže všechny učitelské programy, nejenom teda učitelské, ale všechny další programy prochází novými akreditacemi. Jak jsem říkal, ty učitelské programy jsou vázány na regulátora, kterým je Ministerstvo školství a mládeže, které stanovilo nějaký základní rámec na ty studijní programy. Po nějaké širší diskuzi je v druhé polovině roku 2017 vydalo. Takže to je jaksi důležitý rámec, kterým se musíme řídit. To znamená, je tam nastaveno, jak velká má být praxe, jakým způsobem se máme věnovat didaktické přípravy a tak dále. Takže na základě těchto skutečností skutečně fakulty podstoupily ten akreditační proces a řekněme většinou od akademického roku 2019-20 nebo 2021, nemám přesně zmapovánu situaci, ale myslím si, že většinou je to platí, běží jaksi nově akreditované učitelské programy, které možná už zahrnují zvýšenou praxi a podobně věci, které se žádají. A je otázka, jestli tyto nově akreditované programy už nějakým způsobem do sebe včlenily ty záležitosti s tou malou revizí těch rámcových vzdělávacích prostředků. Na začátek jsem zmínil ty tři okruhy, takže bych se podíval touto optikou na to. Co se týče toho nového vzdělávacího oboru informatika, pokud se bavíme o učitelství pro druhý stupeň základních škol, tak se domnívám, že ty změny toho RVP, minimálně tedy na pedagogických fakultách, se výrazně promítly do relevantních těch informatických programů. A důvodem toho je, že u toho vzniku toho RVP v nějakém smyslu ty pedagogické fakulty byly, existoval projekt OPVV, podpora rozvíjení informatického myšlení, kde byly ty pedagogické fakulty zapojeny a tam, byť třeba to RVP skončilo, ta finální verze nějakým způsobem, tak ten myšlenkový pohled a to, co je potřeba, ty pedagogické fakulty
absorbovali, takže tam se domnívám, že co se týče učitelství informatiky pro druhý stupeň, tak tam opravdu díky té spolupráci byla ta akcentace toho RVP výrazně naplněna. Ten nový vzdělávací obor informatiky je také v učitelství pro první stupeň. Tam je však promítnout ty změny možná mnohem komplikovanější než jen u té informatiky. Jak si didaktici informatici vědí, co by chtěli jak si promítnout, ale možná je větším problémem, že to učitelství prvního stupně se skládá z řady předmětů a přifouknout ten celý program o nový předmět je mnohdy složité. Ono už do jisté míry všechny ty jednotlivé disciplíny mají pocit, že jsou málo zastoupeny, takže není to úplně jednoduché. Já bych to ukázal právě na tom rámcových požadavcích, které vydává ministerstvo a který musí ty jednotlivé fakulty naplnit. Je rozdělen do čtyřech složek, ta učitelská propedeutika, jedna část, kde je vidět i ICT. Potom oborová a oborově didaktická složka, kolik kreditů a hodin by se měla věnovat a tam mezi nimi vidíme jednotlivé specializace, ale není tam ta vlastní informatika a potom pochopitelně praxe a závěrečná práce. No a tady při té přípravě občas docházelo k nepochopením možná didaktiků informatiky a těch garantů těch celých studijních programů, protože ty garanti nebo ti připravující tu akreditaci měli v některých případech pocit, že ICT to je ta informatika, ale ta představa didaktiku informatiky byla, že ICT to je ta digitální kompetence, ale vedle toho by měla být zohledněna ta vlastní informatika, která, řekněme, tady v té složce není. Ale jak říkám, probíhala nějaká diskuze a do jisté míry i tu informatiku, novou informatiku, to učitelství pro první stupeň absorbovali v těch nově akreditovaných studijních programech. Co se týče toho druhého okruhu, to znamená nová klíčová digitální kompetence, zase to je záležitost, která nespadla úplně od nikud. Pedagogické fakulty také byly vtaženy díky projektu podpora rozvoje digitální gramotnosti a nějakým způsobem debatovali. Ale to zapojení už nebylo tak přímočaré jako informatiku, kde, řekněme, didaktici informatiky z každé pedagogické fakulty byly ta. Nová klíčová digitální kompetence by se měla propisovat jaksi průřezově přes veškeré obory a to může být někdy problém personálního složení ochoty, vysvětlování. Takže nějakým způsobem v řadě předmětů se ta digitální kompetence objevuje v těch programech, tak jak se třeba o tom hovořilo v tom projektu. Přirozeně to je asi v těch přírodovědných oborech. Je otázka,
jestli v některých programech je výrazná změna, ten tlak na tu digitální kompetence, nevím, asi by to řekli spíše kolegové z těch jednotlivých oborových didaktik, takže napadá mě třeba dějepis. Problematičtější mohou být, kdyby se ta digitální kompetence měla výrazně propisovat, což může být český jazyk a literatura, základy společenských věd, ale možná i některé výchovy. Nepochybně na některých fakultách, kteří byli, řekněme, třeba vůči v těch programech, v těch jednotlivých oborech, je akcentována ta digitální kompetence do té přípravy budoucích učitelů, ale nejsem si zcela jist, že je to tak kompletně zohledněno na všech, řekněme, pedagogických fakultách a ve všech předmětech. No a ta poslední, ten poslední část, který přinesla oblast, kterou přinesla ta malá revize, řekněme, redukce učiva, tam bych si troufnul říci, že se do těch programů běžících zřejmě nějak výrazně nepromítly. Tvrdím, že vůbec ne, že by nebylo akcentováno v některých předmětech, že tato záležitost nastala, ale v zásadě fakulty na to nebyly nějakým způsobem připravené. Ta diskuze odborné veřejnosti byla poměrně kritická, že není zřejmé, jak budou vypadat velké rizika a tak dále. Takže v tomto smyslu myslím si, že ta redukce učiva nějak výrazně neovlivnila ty stávající studijní programy. Asi mluvím už poměrně dlouho, tak bych se směřoval k závěru. Mluví se o těch velkých revizích, jak jsem se tady snažil nastínit, tak je vhodné, aby do toho procesu byly ty jednotlivé pedagogické fakulty zataženy v nějakém slova smyslu. Pan Jiterský o tom mluvil. Ono je to vhodné vidět tu diskuzi, vidět třeba i nějaká slabá místa. Neznamená to zrovna to, že by si pedagogické fakulty prosadily, to tam jasně může být, ale minimálně to směřování je pro nás jaksi důležité, protože můžeme se na to s dostatečným předstihem připravit. Jak už jsem ukazoval, ten administrativní proces není, pokud jde o nějaký výraznější zásah, tak jednodušší, takže potřebujeme reagovat s nějakým předstihem. Jak už jsem, to, co jsem říkal, ty výraznější změny jsou pro nás administrativně náročné, takže nedokážeme, pokud přijde něco jako blesk z čistého nebe, reagovat rychle. Pokud by docházelo k nějaké výraznější změně ve struktuře, je vhodné to doprovědit změnou rámcových požadavků regulátora, jak jsem se snažil ukázat třeba i na tom případě učitelství pro první stupeň, že nám to při nějaké komunikaci, hodnocení, schvalování potom pomůže. No a poslední věc, kterou bych zmínil, pokud se provádí změny, tak nelze u nás očekávat okamžitě, že absolvent během půl roku na všechno zreaguje. To studium běží nějakou dobu a pokud se provede změna, tak musí se provázet nějaká zásadní změna postupně, takže ten student, než se to projeví pro výstup v praxi, někdy to trvá.
Takže to je z mé strany pro tuto chvíli všechno. Já děkuji za pozornost a budu se těšit na případnou další diskuzi a předpokládám, že i kolegové, případně další řečník, pan děkan Mentlík, se podívá na tuto problematiku i z jiné stránky. Děkuji mnohokrát panu děkanu Pickovi za jeho téma a oblast, ať už malé revize, tak samozřejmě i vstupu do oblasti velké revize. Pojďme tedy se rozejít do práce ve skupinách. Já jenom poprosím, pojďme opravdu zacílit na dotazy, jejich výběr a případně výstupy odborného panelu. Budeme za to opravdu moc rádi a pokud se někdo ujmete té aktivní role v té skupině, tak je to velmi, velmi vítáno. Tak pojďme tedy na to. Poprosím Evu Keclíkovou, aby nás rozdělila zpátky do skupin a za chvíli na viděnou. Vítejte zpátky v našem společném prostoru. Číslo se teď zastavilo na 91, tak jenom bychom viděli, kolik nás je. A máme před sebou prostor pro položení dotazů panu děkanu Pickovi. Tak doufám, že je připravený. A za první skupinu je tady jediný dotaz, tak si dovolím přečíst. Vytváří pedagogické fakulty prostor pro formaci budoucích učitelů, která by rozvíjela jejich schopnost rozvíjet klíčové kompetence ve výuce? Tak doufám, že je to srozumitelné. Pane děkané? Já se na tuto otázku přeta zašla z prvního panelu, kde jsem byl přítomen. Tak jste na ní připravený? Nevím, jestli jsem dobře připravený. V zásadě jde o to, o čem jsme se bavili, byla nějaká praktická příprava praxe, jestli dostatečně dokážeme našim studentům ukázat, jak se to dělá na jedné straně a na druhé straně i to, aby si dostatečně to, co je potřeba, vyzkoušeli. Mluvili jsme o praxích, objemu praxích a jednak o kvalitě praxí. Pokud hovořím o za pedagogické fakulty, tak myslím si, že v řadě směrů to, co si pod tím představujeme, se snaží v rámci svých praxí ty pedagogické fakulty nastavit opravdu. Pokud hovořím třeba o naší fakultě, tak tam jakási gradace je vyzkoušet si první nějaké pokusy, podívat se, jak to vypadá u těch mistrů, ale my se snažíme ukazovat i školy, které jsou nějakým způsobem zvláštní, aby student měl možnosti se dívat na školy speciální, školy v nějakém smyslu výborné. Občas se nám stane, že se dostanou do výuky, která se jí nepovedla, ale zdá se nám, že je to někdy vhodné a následně se tyto záležitosti diskutují na fakultě v nějakém hodném semináři. No a v tom navazujících programech je ten proces přímo zkoušení si, který by měl být reflektován jak učiteli na té základní škole, tak našimi oborovými didaktiky. Takže já doufám, že ten směr, který je možná i teď vytýčen v mediálně zmiňované reformě pregraduální přípravy opravdu nastartován a děje se. Na druhé straně nelze si představovat, že všechno je ideální a není prostor ke změnám. Děkuji za odpověď na první dotaz. Přejdu rovnou k druhé skupině a má tu jeden dotaz.
Jsou pedagogické fakulty připraveny změnit přijímací řízení, výběr uchazečů a zohlednit jiné důležité vlastnosti pro budoucí pedagogy? Přijímací řízení je asi doménou každé fakulty, takže se určitě nebudu odvažovat mluvit za každou fakultu, jak by to probíhá, ale to, jak je nastavené přijímací řízení, je do jisté míry včleněno i do v nějaké aspoň obecné formě do toho akreditačního spisu, takže ten rámec, jak bychom měli přijímat, je dán v tom akreditačním spisu. Nicméně je možné tyto záležitosti asi měnit, a to jsou asi změny, které se dají poměrně jednoduše udělat, a to, že diskutujeme o tom, jak by mělo vypadat přijímací řízení, je pravda. Konkrétně na naší fakultě o tom diskutujeme, jak nejlépe k tomu přistoupit. Protože se ukazuje, že to je pro nás i podstatné v minulých letech se slabšími populačními ročníky, byť třeba ty přihlášky vypadaly, že jsou, jaksi převyšují čísla, které můžeme vzít, tak se nakonec ukazovalo díky tomu, že uchazeči měli více přihlášek, že velkou většinu studentů na většinu předmětů jsme přijali. V posledních dvou letech už to není pravda, takže ten výběr vhodných kandidátů je pro nás důležitý. Takže to, že diskutujeme a jsme určitě ochotni nastavit ty podmínky přijímacího řízení jinak, je pravda. Děkuji moc za odpověď. Otázky u třetí skupiny jsou čtyři, tak já prosím možná někoho z členů skupiny, jestli by nám jednu vybral. Je-li tam někdo takový, která je ta prioritní? Ano, hnedka, já se tam jenom podívám, protože na jednu, tady ta otázka ze předchozí skupiny byla taky jedna z našich témat. No. Taky je jedna, která jako, že nám přijde, že to jde obráceným směrem, tam je jako, kdo bude tu informativu učit na základních školách po té malé revizi. Takže to je ta otázka, kdo bude učit informatiku na ZŠ po malé revizi. Že ty studenti, který jako měli už docházet, tak ještě nejsou. Děkuju, tak poprosím odpověď pana děkana. Když bych měl hovořit o tom, jak se globální informatik připravený v duchu těch nových studijních programů určitě v tuto chvíli není, protože, jak jsem říkal, začaly ty studijní programy zpravidla někdy od toho akademického roku 1920. Nicméně, myslím si, že komunita informatiků je didaktiku informatiků, už se spolupracuje a řadu věcí promítá i v nějaké formě i do stávajících studijních programů. Takže, že by se některé věci vůbec nepromítly i v těch starších studijních programech, není. Nelze předpokládat, že to snad nebude tak tragické. Na druhé straně nevím, jak je to na všech pedagogických fakultách, ale informatika je zrovna ten obor, učitelská informatika, kde máme málo absolventů. Mluví se o fyzice, že je velice neoblíbená, ale pokud hovořím za naši fakultu, tak učitelská informatika a výstupy absolventů se dají spočítat na prstech jedné ruky posledních let.
Takže tam to je možná ještě daleko problematičtější záležitost, že není ochota, protože ta informatika asi táhne ty absolventy nebo ty zájemce někam jinam. Já tady ještě k tomu přidám, my jsme tam měli ještě jednu otázku, jak zpropagovat studium na pedagogické fakultě? Popravdě řečeno nevím, když mám být úplně upřímný, a je to věc, která nás trápí, protože to vnímám, že pořád že ta pedagogická profese je vnímána často okolím jako něco podřadného. Vnímám to i na univerzitě, pedagogická fakulta, protože učím i třeba na jiných fakultách, nebo učil jsem spíše, takže debatovali jsme i o tom, jak studenti třeba u nás technických fakult vnímají studenty naše, a to vnímání je spíše negativní. Ale tím, že mám nějaké srovnání s učení, tak bych řekl, že se naši studenti v průměru nemusí za nic stydět. Takže o tom přemýšlíme, snažíme se, ale jak si odpověď, jak to udělat, když mám být upřímný, nevím. Děkuji moc krát za odpovědi. Otázky čtvrté skupiny. Ve čtvrté skupině se zdála ta reakční doba fakult na změny v RVP nesmírně dlouhá, tak otázka k tomu, lze zkrátit tu dobu reakce fakult na změny v RVP, než vznikne nový syllabus, nový? Tak některé věci lze provést asi relativně rychle. Změna syllabu lze asi provést, pokud jakoby smysl toho předmětu nebo cíl předmětu zůstává stejný, tak to jde provést asi rychle. To, co já jsem ukazoval, jsou nějaké výraznější zásahy. Vznik a jakoby kompletní překopání informatiky je výrazný zásah, tak tam pochopitelně ten administrativní proces asi nelze odbourat, ale nějaké dílčí reakce, nějaké drobné změny, které by se měly promítnout ve změně syllabu, to asi není nějaký výrazný problém dělat opravdu rychle. Děkuji moc. Musí být vůle a vědět. No. Právě proto jsem mluvil o tom, že je dobré být přítomen vzniku a diskuzí. Děkuji za reakci. Otázky páté skupiny, a zde poprosím účastníka z páté skupiny, jsou tu dva dotazy. Přiznám se, že jeden už možná zazněl, tak nevím, jestli ten druhý, jak to máte. A ten první v podstatě byl zodpověděn, týkal se to toho načasování, kdy spustit RVP nové, z hlediska připravenosti studentů. Já jinak zdravím moc pana děkana z Brna. A ten druhý dotaz, který jsme diskutovali, tak ve skupině jsme hovořili o tom, že to není jenom o přípravě na fakultách, ale o spolupráci s fakultními školami, a nejen s fakultními školami, ale o se školami, kam chodí studenti na praxe. A otázka je, jak tuto spolupráci prostě podporovat, a míří to zejména k nějaké roli provázejícího učitele, jak ji ustanovit, ukotvit, aby tam byla kvalita a čas učitelů se věnovat i studentům. To je jedna z klíčových věcí, jak by to, co tady zaznělo, praxe, praktická příprava měla vypadat. Nelze hovořit jenom o objemu, ale právě o té kvalitě. Ta kvalita, ta snaha musí být jak na straně fakulty, tak i na straně tech fakult, kam dochází studenti, a musí být nějaká vzájemná spolupráce. Ten učitel je vždy klíčový, ať je to fakultní učitel,
nebo ten učitel na základní škole, ten dokáže mnohé a je nutné se na tu spolupráci a ty stránky jak toho fakultního, tak toho provázejícího na fakultě, tak toho provázejícího na základní škole zaměřit. Já myslím si, že v rámci té změny studijních programů, v rámci projektu pregraduální příprava a podobně se ta spolupráce a ta komunikace mezi školami prohlubuje. Myslím, že to je tak v Brně, u nás v Liberci rozhodně ano. Takže já vnímám jaksi pozitivně, že ta komunikace, spolupráce v tomto ohledu se rozvíjí, takže doufejme, že to ten důležitý aspekt se zlepšuje. Nevím, jestli tak to stačí. Děkuji mockrát. Já bych v tuhle chvíli, protože šestá skupina otázky nemá, tak jestli dovolíte, já bych v tuhle chvíli chtěl poděkovat panu děkanu Janu Pickovi za jeho téma změny přípravy budoucích učitelů vyplývajících z revizí RVP a odpovědi na vaše otázky. Po přestávce nás bude čekat další fakultní pohled pana děkana Pavla Mentlíka, vliv revizí RVP na pedagogickou praxi, možná téma, které jste teď ve svých otázkách otevřeli. A do té doby si uděláme přestávku. Věřím, že můžu dodržet ten čas, protože nám vyjde ještě opravdu půlhodinová přestávka do 12.20, takže ve 12.20 vás všechny zvu zpět na příspěvek, který už jsem zmínil. Tak odpočiňte si dobrou chuť a ve 12.20 se budu opět těšit na viděnou. Vítáme vás po přestávce. Doufám, že jste si odpočinuli, oddechli, hlavně od monitorů a možná ne tak ani od našeho tématu. Jsem moc rád, že s námi pokračujete v našem panelu a v celé spolupráci. To, co nás čeká, chtěl bych moc přivítat mezi námi docenta Pavla Mentlíka, děkana Fakulty pedagogické Západočeské univerzity v Plzni, který nám otevře téma zacílené opět na polohu fakulty. A to téma zní vliv revizí RVP na pedagogickou praxi a přípravu budoucích učitelů. Tak doufám, že pan děkan někde je v našem prostoru a že mu mohu předat slovo. Dobrý den. Ano, Dobrý den, pane děkane. Jsem tady v prostoru a jsem moc rád, že se mohu dnes zúčastnit. Musel jsem se oproti páteční zkoušce přihlásit z domova, protože mám rodinu tady napadenou covidem, takže jsem radši si vzal dovolenou a i když očkovaný, tak jsem radši zůstal doma. Takže děti už se odhlásily z distanční výuky, tak doufám, že to kvalita připojení bude dostatečná a že to společně zvládneme. Děkuji moc a přejem brzké uzdravení. No, tak snad to se na to děkuju, to bude v pořádku. Takže já se snažím nazdílet tu prezentaci. Ano, vidíme, všechno pořád. Už byste ji měli vidět. Ano, děkujeme. Já jsem byl teda osloven s tím tématem, který vlastně uvedl pan kolega řečník a budu se vám snažit tady říci v tom časovém limitu, který mám k dispozici, několik slov o vlivu revizí RVP na přípravu budoucích učitelů. Tu pedagogickou praxi jsem si tak trošku dovolil dát do závorky, protože je považuji jako za nedílnou část přípravy budoucích učitelů. A oproti, zmíním teda na konci postavení vlastně pedagogických fakult, ale spíš se budu snažit zamyslet se nad tím, jak vlastně ty změny, které přichází s tím a přijdou vlastně v té revizi rámcově vzdělávacích programů, tak jak se budou možná propisovat do kurikula přípravy budoucích učitelů. No, co to bude znamenat vlastně pro nás, jak na to budeme muset na fakultách jako oboroví didaktici reagovat.
protože vím, že budu mluvit k poučenému publiku, tak se budu snažit navazovat na osnovy modelu systému profesní podpory pro jednotlivé metodické kabinety, tam konkrétně tedy na tu kapitolu 4, zejména terminologicky a některé rozšiřující obrázky jsem z toho použil jako teda autor té kapitoly. A to proto, že ta kapitola se věnuje právě projektování a realizaci kurikula. Takže doufám, že tady najdeme skutečně tu společnou řeč. Tak máme rok 2021 a to je rok z pohledu přípravy učitelů a vůbec školství poměrně dost výjimečný, protože ministerstvo školství zahájilo, jak víte, už dvě reformy. Jedna ta reforma, tak ta začala od února a týká se pregraduální přípravy učitelů. Hlavními aktéry tady je participativní skupina, kde jsou děkani fakult připravujících učitele, takže kromě pedagogických fakult jsou tam i přírodovědecké, filozofické fakulty a další. No a pak probíhá vlastně začala ta zmíněná velká revize rámcově vzdělávacích programů. Tam asi už víte, že to začalo od května a 1. září ministr Plaga jmenoval panel, expertní panel, který se touhle reformou, tou revizí zabývá. Já v tom panelu zastupuji vlastně děkany pedagogických fakult, takže jsem tam také zahrnutý a mám na starosti téma, což je takové trošku problematické pro mě, téma uzlových bodů. Krátce také zmíním. Tak tady na tomhle slajdu mám vlastně takový jakoby úvod, o čem ta prezentace celkově bude pojednávat. Takovým společným svorníkem pro ty dvě reformy, nebo pro tu revizi a pro tu reformu, je strategie 2030. V podstatě asi naštěstí, ještě o tom budu mluvit. A tady mám tedy v tom levém sloupci, co vyplývá z reformy pregraduální přípravy učitelů, má návaznost vlastně v té revizi rámcově vzdělávacích programů. Takže z těch hlavních cílů bych tady chtěl vydefinovat dva směry, o kterých se budu dál bavit, kterými se budu zabývat dál v té prezentaci. Takže hlavním cílem té reformy pregraduální přípravy učitelů je tedy obecně připravit učitele a učitelky, aby pomáhali svým žákům naplno se rozvíjet v souladu právě ze strategií 2030 a takovým konkrétnějším cílem hlavním té reformy je vypracování kompetenčního profilu absolventa pedagogické fakulty a jeho postupná každoroční evaluace, prostě ověřování, jak vypadají učitelé, kteří z pedagogické fakulty vychází. Konkrétní cíl, který je vlastně uváděný ve vazbě na strategii 2030+, je, že učitelé by měli zaměřit vzdělávání více na získávání kompetencí potřebných pro život občanský, profesní a osobní, pro aktivní život. No a z toho vyplývá vlastně už taková první návaznost pro tu revizi RVP. Můžeme tedy říci, že budoucí učitelé povedou žáky, měli by vést žáky k získávání kompetencí pro život. To budoucí RVP tedy by mělo být ještě výrazněji zaměřené na kompetence. Takže to je první bod, kterým bych se chtěl zabývat, to je první taková teze. A pak, když postoupíme dále, tak ptáme se na kompetenční profil absolventa, tak to, co tam má vztah vlastně k tomu rámcově vzdělávacímu programu, nebo by mělo mít vztah k tomu rámcově vzdělávacímu programu, tak je bod, který říká, že učitel nebo učitelka by systematicky měli umět plánovat výuku vzhledem ke vzdělávacím cílům, které jsou stanovené v kurikulárních dokumentech. Tedy budu tady předpokládat, že se jedná právě o to RVP. A tedy ten druhý bod, kterým bych se chtěl zabývat v své prezentaci, je teze, že budoucí učitelé budou umět plánovat výuku podle toho koncepčního kurikulárního dokumentu. S dovolením bych tedy začal
podle mého názoru méně komplikovaným a tedy tím druhým bodem, který jsem zmínil, tedy otázkou, zda učitelé budou umět plánovat, že mají umět plánovat výuku podle koncepčního kurikulárního dokumentu a pak bych se věnoval vlastně těm kompetencím. V první otázce budou učitelé plánovat výuku podle koncepčního kurikulárního dokumentu. Mluvíme o koncepčním kurikulu, to znamená právě u nás o rámcově vzdělávacím programu. Je to tedy národní kurikulární dokument, který je vytvářený státní institucí u nás Národním pedagogickým institutem. A z principu tady je důležité, že tento koncepční kurikulum je v souladu s národní politikou vzdělávání. U nás je to v podstatě tak, že to RVP, mluvíme tady o RVP mluví jako o koncepčním kurikulu, z toho potom je odvozováno takzvané projektové kurikulum, to jsou školské vzdělávací programy, to, co odučíme pak ve třídách, je takzvané rezultátové kurikulum. No a z podstaty toho koncepčního kurikula vyplývá, že má tedy politické zadání a vlastně odpovídá tomu politickému zadání. Tady mám rozšířenou tabulku, která je právě i vlastně v té osnově modelu systému profesní podpory v kapitole 4. Já vás nebudu zatěžovat všemi vyjmenováním, tady všemi těmi ideologickými směry, které ukazují, jak vlastně, jaký měl vliv zabarvení vlády na to kurikulum koncepční, které zrovna v Británii v té době bylo platné. V podstatě ta tabulka má za úkol doložit, že skutečně vztah mezi tím koncepčním kurikulem a tou ideologií, tedy tím politickým zadáním, je jasný. Věnoval bych se jenom dvěma těm ideologickým směrům, které mohou být pro nás zajímavé, které považuji za důležité. Ty jsou zabarvené modře a pak jednomu zelenému, který by nás jako přírodovědce mohl zajímat, v podstatě jako takové příklady. Takže ten první směr, to je vlastně informační zaměření, převažovalo tedy v 19. století, pak se těm Britům dostalo ještě do národního kurikula v roce 1991. A to je právě to, co je někdy vytýkáno negativně našemu školství, a sice důraz na informace, na memorování a na takovou tu paměťovou výuku. Potom je to modře zvýrazněné orientaci na dosažení požadovaného standardu splnění zkoušky. To se rozšiřuje v Británii ve 21. století. Je to vliv, který já považuji za velmi negativní. Potlačuje vlastně jak stránku osobnosti toho dítěte, tak i akademickou povahu vlastně toho oboru. A ta výuka je zaměřena prostě na to, aby žáci prospěli u zkoušek. U nás se zdá, že se nás to třeba nemusí týkat, ale protože v tom novém RVP jsou uvedeny právě uzlové body, ještě zdůrazněny více než v tom současném, tak možná bychom, pokud si nedáme pozor na tuhle otázku, tak bychom k tomu mohli také do budoucna snadno vklouznout. U kurikula koncepčního se můžeme také setkat skutečně s extrémním projevem prosazování vládní politiky. Příklad ze současnosti v Hongkongu na hongkongských školách, teda neprošlo zavedení zákona k vlastenecké výchově, ale najdeme v tisku, tady je to citováno z článku kolegyně Lomové, že postupně jsou osnovy upravovány k tomu obrazu vlastně, jak to chce ta čínská vládní garnitura. To se u nás samozřejmě neděje, u nás je tím politickým zadáním strategie 2030, aspoň si myslím, že právě ta strategie 2030 je to, co se dá považovat za to politické zadání, a já si myslím, že to je dobře, protože snad nám uznání tohoto dokumentu od té bývalé vládní garnitury k té nastupující, kde se zdá, že i ti představitelé vlastně budou tenhle dokument akceptovat, tak snad nám to zajistí i tom předá, i to i
o tom předávání moci vlastně kontinuitu těch nastartovaných změn. Pro nás to, co jsem tady říkal, znamená, že to koncepční kurikulum je vlastně závislé na tom, částečně závislé na tom, co si přeje vlastně ta konkrétní vláda, ten, kdo je u moci. Pro nás ale jako pro přírodovědce to není příliš podstatné, protože ta příroda, kterou se zabýváme, tak ta není závislá na tom, co vlastně si přeje nebo co vytvoří člověk, nějaké kurikulum, ale to, co bychom měli se snažit naučit naše žáky a studenty, tak to vyplývá z přírodní reality, která se odráží v paradigmatech těch jednotlivých přírodovědných oborů. To znamená, že aby se student a učitel obecně odrážel pouze o to koncepční kurikulum, tak to je rozhodně v případě přírodovědných oborů nedostatečné, musí být dostatečně kovaný vlastně v tom oboru, který učí, musí ho didakticky dobře ovládat. A vlastně tady na tom obrázku máme znázorněný, máme vyjádřené to paradigma toho konkrétního oboru, je to zase z té publikace, o které jsem mluvil. A my se snažíme vlastně žákům a studentům předat to jádro nebo substanci, které je představováno právě tím paradigmatem, tedy soubor definic, teorií, hypotéz, které jsou tomu oboru vlastní. Takže tady se dostávám k takovému prvnímu poznatku, který považuji za důležitý pro přípravu budoucích učitelů. A sice, že učitelé by měli být připravováni tak, aby vycházeli z paradigmatu toho oboru. Pokud se týká vlastně toho koncepčního kurikula, tak to samozřejmě musí znát, že je to jakési tedy státní zadání, které sjednocuje to, co se ve školách odehrává, musí s ním umět pracovat. Pokud se týká fakult, tak to uplatňování nebo pronikání rámcově vzdělávacího programu do výuky budoucích učitelů tak je zajišťováno a kontrolováno při akreditacích. Já jako děkan jsem mnohokrát musel doplňovat vlastně aktuální verze RVP, které tam třeba nebyly v těch akreditačních spisech zaznamenány, byly tam nějaké starší a té hodnotící komisi se to nelíbilo, takže na to, aby budoucí učitelé se seznamovali s tím konkrétním RVP, tak je kladen velký důraz. A teď bych si dovolil přejít vlastně k té druhé otázce. A sice, jestli budoucí učitelé povedou žáky k získávání kompetencí pro život, takže bych rád teda zamyslel nad problematikou vlastně kompetencí. A navíc, pokud se týká toho současného RVP, tak má být spojeno vlastně s provzdušňováním kurikula. Strategie 2030 nám k tomu konkrétně říká, že revize RVP bude znamenat aktualizaci očekávaných výstupů za účelem výrazného snížení objemu celkového učiva. Jaký je tedy vztah vlastně kompetencí, paradigmatu nebo můžeme říci kurikula a provzdušňování učiva? To je otázka. Když tady mluvím o kurikulu, tak už nemluvím o kurikulu koncepčním, ale o kurikulu v pravém slova smyslu, tedy o souboru veškerých poznatků, vlastně obsahu vzdělávání a výchovy, které si žák v daném oboru ve škole osvojí. Ať už bude vlastně odpověď na tu otázku jakákoliv, tak je to, myslím si, že je naprosto zásadní, aby ten princip, o kterém vlastně mluvíme, to znamená ten vztah kompetencí, paradigmatu, umění nějakým způsobem redukovat nebo provzdušňovat to učivo, tak se musí dostat do přípravy, do toho kurikula vlastně přípravy budoucích učitelů. Takže když se zamyslíme nad tím, jak vlastně to paradigma nebo kurikulum přírodovědných oborů vypadá, tak
se asi shodneme, že má hierarchický charakter, to znamená, že je založeno na pojmech, které popisují nějaké přírodní entity. Ty pojmy potom se vztahují k určitým konceptům, my jim říkáme substantivní koncepty, které jsou vlastní tomu oboru a ty potom definují významy vlastně konceptů klíčových. Negeografové tady prominou, dovolím si nějaké příklady z geografie, když nějaké pojmy, ty základní, tak tady bychom mohli dosadit třeba řeku, ledovec, příboj, kdy třeba ten substantivní koncept nebo ten koncept vlastní tomu oboru by byla eroze a tady ten klíčový koncept by byl čas, protože samozřejmě, že ta eroze probíhá v nějakém čase. No a se můžeme zamyslet nad tím, co je vlastně důležité pro práci v těch přírodovědných oborech. V podstatě, když by žáci znali jednotlivě ty koncepty bez toho, aby mezi nimi měli vytvořenou nějakou síť jejich vzájemných vazeb a souvislostí, tak by jim to umožňovalo řešit pouze nějaké dílčí problémy a bylo by pro ně velmi obtížné si v podstatě ty jednotlivé části toho kurikula, toho paradigmatu nebo toho oboru zapamatovat. To znamená, že pro efektivní práci v těch daných přírodovědných oborech je důležité, aby si vytvořili souvislou síť těch substantivních konceptů, těch konceptů, které jsou vlastně tomu oboru vlastní. To si myslím, že je jim umožní vlastně hledat informace, které s tím oborem souvisí, budou umět ty informace hodnotit a zpracovávat. Takže to je v podstatě záležitost, kdy umí v tom oboru pracovat a já bych řekl, že já bych to označil i za to, že jsou v podstatě v tom oboru gramotní. No a když se podíváme na to, jak to potom vypadá vlastně s kompetencemi, tak ty kompetence jsou věc, myslím tedy kompetence pro život, jak jsem o tom mluvil na začátku, jak by chtěli vlastně autoři strategie 2030 zajistit to, abychom učili vlastně budoucí žáky, tak ty kompetence asi těžko můžeme vytipovávat a přesně určovat teď v současné době, jaké kompetence budou důležité za deset let, až vlastně současní žáci budou dospělí a budou ty kompetence potřebovat. Takže zase ty kompetence jsou dynamická záležitost, nebo je, myslím si, že je užitečné považovat za dynamickou záležitost, pro které je nutné v těch oborech mít tu základní gramotnostní úroveň, to znamená zajištěnou vlastně tu síť konceptů, které umožní v tom daném oboru pracovat. Pak si ten jedinec bude umět vytvářet ty kompetence podle potřeby, jak na ně bude klást nároky vlastně ta okolní společnost, ten okolní svět. Když se teď zamyslíme nad tím, jak to tedy je, jestli je vůbec možné to učivo redukovat, protože já jsem vlastně řekl, že je třeba mít nějakou síť pojmů, tedy respektive konceptů a ta redukce tam samozřejmě může být problematická, protože my nevíme, jestli toho učíme teď tedy hodně nebo málo, jakým způsobem k tomu přistoupit. Já osobně si myslím, že ta racionální nějaké provzdušnění toho učiva možné je a je možné za použití konceptu takzvaného spirálového kurikula. Když se podíváme tady na ten obrázek, tak tady máme vlastně ten výstup, to je ta spojená síť konceptů a tady máme nějaký začátek vlastně toho vzdělávání. A my můžeme vlastně ty koncepty naředit, vytipovat skutečně ty základní, zásadní koncepty toho oboru a snažit se vlastně v tom prvním kroku na té spirále nejprve ověřit prekoncepty u těch žáků, osvojit si ty základní koncepty, procvičit je a postupovat vlastně do té
další, na, do té další části spirály, kde upoutky té vzdálenosti vlastně jakoby zahustíme tu síť těch konceptů. Takže děti by se nemusely učit v podstatě velké množství pojmů nebo konceptů na začátku toho vzdělávání. Oboroví didaktici by měli určit ty koncepty, které jsou skutečně důležité, aby byly vlastně základem toho, té výuky a postupně jako po té spirále bychom se dostali až na zajištění té skutečně základní, tomu, čemu já říkám, teda té základní gramotnosti, na spojení té sítě těch konceptů. Takže tady bych chtěl říci, že spíš než o nějakém prozdušňování nebo nedej bože škrtání, tak bych spíš mluvil o racionalizaci objemu vlastně toho učiva nebo celkového učiva. A to je zásadní výzva pro oborové didaktiky. Já si myslím, že v tom, jak se připravuje to současné RVP, tenhle konceptuální přístup tam může být jako jedna z cest, jak je možné vlastně s tím obsahem, s tou redukcí toho obsahu pracovat. V každém případě si myslím, že to je určitá výzva a impuls pro rozvoj oborových didaktik. A oborové didaktiky jsou naštěstí podle zadání reformy pregraduální přípravy učitelů jedno z hlavních témat té reformy. Takže tady mám poznatek pro přípravu budoucích učitelů číslo 2. Budoucí učitelé by měli být schopni racionálně hodnotit paradigma toho daného oboru, vycházet vlastně z té jeho přirozené hierarchické struktury a budou vychováváni, nebo měli by být vychováváni s velkým akcentem na oborovou didaktiku a na práci s obsahem. Příkladem tady může být vlastně postup hloubkové struktury výuky, jak se o to snaží prosadit kolegové profesor Janík a docent Slavík. Tady bych se dostal tedy k předběžným závěrům. Za prvé, ta souběžná reforma pregraduální přípravy učitelů a revize RVP jsou velkou výzvou a příležitostí, protože nám vlastně umožňují klást zásadní otázky na tom, jak bude s tím obsahem nakládáno, co vlastně má ten, jak ta výuka má vypadat, jak má návaznosti na to vypadat příprava budoucích učitelů. A je možné, protože ty dva projekty vlastně běží současně, tak i realizovat nějaké konkrétní kroky. Je, myslím, velmi důležité a znovu bych to rád zdůraznil, že s tím spojujícím článkem a zásadním dokumentem je skutečně tedy strategie 2030, i když tomu můžeme mít nějaké dílčí výhrady. Myslím si, že je skvělé, že tenhle dokument máme. A pak jsou tady jako třetí bod vlastně stanovené ty dva závěry, o kterých jsem tady mluvil, tedy že budoucí učitelé by měli vycházet z paradigmatu toho svého oboru a používat ho vlastně přes ten rámcově vzdělávací program a budoucí učitelé by měli umět racionálně pracovat s učivem, vlastně ho jakoby redukovat na základě jeho hierarchické struktury a spirálové povahy kurikula. No a k metodickým kabinetům bych tady rád řekl, že vlastně ten teoretický a metodický aparát, který je využíván v metodických kabinetech vlastně a je uveden v tom modelu, tak ten by se mohl vlastně stát inspirací jak pro tu revizi RVP, a protože teda vlastně je součástí další profesní přípravy učitelů, tak by měl proniknout a proniká i do jejich pregraduální přípravy. Úplně na závěr bych chtěl říci jenom k pedagogickým fakultám. Pedagogické fakulty v roce 2021 jsou jiné než pedagogické fakulty, na který jsem studoval já, nebo myslím si, že i většina z vás, kteří jsou tady přítomni. Řekl bych jenom několik údajů z letošního roku, které máme vlastně z dotazníkového šetření, které děláme každoročně na našich absolventech.
Za prvé, myslím, že je velmi důležité, že 88% studentů podle našich zjištění zůstává po absolutoriu ve školství. Za druhé, je pozitivní, ale zároveň to působí trochu problémy, že 74% našich studentů při studiu již učí na různých typech škol. Za třetí jsme zjistili, a to pro mě bylo stejně jako ten další bod docela důležité, že 91% absolventů z těch, kteří zůstávají ve školství, získalo v letošním roce místo na stupni škol, pro který studovalo, a z absolventů učitelství pro druhý stupeň a střední školy 93% uvedlo, že na školách, kam nastupují, tak tam budou učit předměty, které studovali na fakultě. Takže získávají vlastně místo v souhlasu, v souvislosti s jejich aprobací. Stručně řečeno, fakulty se sami vlastně bez reformy mění. Reformy mohou samozřejmě pomoci a tu změnu urychlit. Mění se směrem k praxím. Ty praxe se snažíme nepříliš navyšovat objem, jak je nám někdy v té reformě podsouváno, ale snažit se o to, aby ty praxe byly kvalitní, průběžné, gradující, samozřejmě reflektované, a to je teda dlouhodobým cílem a záměrem většiny fakult, rozhodně teda plzeňské už po dobu minimálně 5 let. A stejně tak je velmi důležitý rozvoj oborových didaktik jako takového učitelského řemesla. Tak myslím si, že jsem přetáhl, tak to se omlouvám. Takže to je ode mě všechno, děkuji vám za pozornost. Děkujeme moc panu děkanu Mentlíkovi, my se samozřejmě ještě k vám vrátíme v podobě otázek, které vygenerují skupiny. Já jsem rozeslal do chatu našim pracovním skupinám ještě pro jistotu odkaz na rozcestník, takže prosím, podle příslušné skupiny se přiřaďte příslušnému materiálu a můžeme se do toho pustit a formovat otázky pro pana děkana. Tak já poprosím Evu za rozdělení do skupin. Vítejte v naší kompletní skupině. Jsem moc rád, že se dostáváte takto zpátky. Chci moc poděkovat za debaty a otázky. Když si procházím teď z jednotlivé skupiny, tak nám to generovalo poměrně velké množství otázek. Tak vás možná poprosím teď, kdybyste ještě zkusili vybrat, označit tu otázku, kterou považujete za tu prioritní, za tu, která má zaznít, tak aby mohl pan děkan odpovědět. Tak a já můžu rovnou ke skupině jedna. Tam je to teda složité, otázka je tam tučně vytištěná, dvě jsou červené, tak chce někdo odprezentovat to propojení asi červeně označených otázek? Tak možná já položím tedy, jak bude naloženo s mezipředmětovými vazbami při redukci učiva pouhou spoluprací mezi obory? To byla druhá otázka, nebo soubor otázek. Tak poprosím pana děkana. Teď ta otázka je, jak bude naloženo v rámci revize RVP. Pravděpodobně, ano. To já nevím, jako to je strašně složitá samozřejmě otázka. Když se podíváme třeba na strategii 2030, tak tam je odkazováno na nějaké ty evropské kompetence, tam hodně se skloňuje, že bychom se měli přiklonit ke STEM, s čímž já jako zase úplně nesouhlasím. Ale v podstatě, pokud vím, tak ty mezipředmětové vazby má, co se týče RVP, na starosti kolegyně Tótová, jako ta její expertní skupina. A jsou tam vlastně dva takové hlavní směry. Ten první směr je, že z řada těch věcí, které jsou teď řešeny mezipředmětově, tak by se mohly přidávat k těm jednotlivým oborům. A ten druhý směr je v podstatě vytvářet teda nějaké ty zachovat v podstatě a zase vymyslet, jak by vlastně mezi předmětově jako to mohlo fungovat. Jo. Já osobně si myslím, že ta mezipředmětovost by byla velmi užitečná a zejména teda pokud se týká nějakých využití nějakých metod, které jsou společné vlastně
různým přírodovědným oborům. Tady ještě malá podotázka, jestli stačí ta opora v průřezových tématech, podle vás? No, jako mě se tady ptáte teď na něco, co teď mi to vypadlo asi. Ne, slyšíme vás, všechno v pořádku. Ty mi ptáte na něco, na co vlastně, na čem pracuje celá jako expertní skupina v tom, jak je to, v expertním panelu celá odborná skupina, jo, takže já nevím, já můžu odpovědět, že z mého pohledu řada těch věcí asi lze je přiložit, lze jak si přiřadit k jednotlivým oborům. Myslím si, že by měly zůstat prostě řešené v rámci projektů ve výuce ty mezipředmětové problémy, prostě by měly prolínat tou výukou. A pokud se týče těch konceptů, o kterých jsem mluvil, tak tam si myslím, že třeba jako využití badatelské výuky a objevování těch jednotlivých konceptů, jo, žáky při výuce, tak to se tam prostě přímo nabízí. To prostě musí být organickou součástí toho vzdělávání v přírodovědných předmětech. Jo, jinak já na tohleto odpovědět samozřejmě neumím. A... Jasné, je to otázka týmu a celé další práce. Pojďme se podívat na další dotaz, který je tady už označený čitelně. Co mohou fakulty udělat pro to, aby měli studenti vyhrazený čas v rozvrhu na realizování praxe během celého studia? Jak to máte vy? My to máme tak, že samozřejmě teď to máme náslechový praxe a tak dále, takový ten klasický závěrečný, takový ten klasický model, jak to všichni znáte, ale dva roky pracujeme na konceptu Plzeňská fakultní škola, kde připravujeme model, kde studenti budou mít vlastně ty praxe průběžně po celou dobu studia. Jo, když to řeknu, bude to vypadat tak, že student prostě bude mít v pátek celý to studium praxe, v pátek bude chodit teda do školy učit, v pondělí to s oborovým didaktikem zreflektuje a samozřejmě s tím učitelem, který ho bude mít tu praxi, a takhle to bude kontinuálně probíhat v podstatě celou výuku. Naráží to na spoustu problémů, protože studentů máte velké množství a zajistit to rozvrhově a zkombinovat to vlastně na těch školách, tak je hodně organizačně náročné. Ale to, aby ty praxe byly právě takhle průběžné, tak to je v podstatě náš cíl. Děkuji moc krát. Další skupina má takový soubor dvou otázek. Odcházejí absolventi z fakulty s tím, že dokážou aplikovat učení podle spirály, kterou jste nabízel? Momentálně ne. Čili je to nějakým cílem? A ještě tady druhý dotaz. Jenom ještě doplním. Ano. Ten koncept, který jsem tady prostě říkal, že jo, tak to je věc, kterou jsem představoval, která by mohla se dostat do přípravy učitelů. Stejně tak, jako se dostává do metodických kabinetů. Takže je to koncept, o kterém považuji za důležitý, aby se diskutovalo, jo, nebo princip, kterým aby se diskutovalo. Nepředkládám ho jako nějakou hotovou pravdu. Jak je to někdy chápáno, že člověk řekne něco a je to bráno, jako kdyby to byla nějaká teorie, která jako je nutný jí prostě přebírat. Tak to není. Rozumím, děkuju. A je tu ještě dotaz, který také směřuje k absolventům. Možná nastavuje něco, a jak to vidíte vy, kdy budou studenti vybaveni tak, aby při příchodu do praxe si dokázali poznatky ze školy přizpůsobit, ze školy asi myšleno z fakulty, aby dokázali využít to, co se naučili na fakultě ve své praxi? No tak znova, my se snažíme vytvořit podle našeho názoru životaschopný koncept Plzeňské fakultní školy, kde máme prostě stejně jako ostatní fakulty, teda školy, s kterými už se spolupracují. Ale u nás to neznamená jenom, že tam studenti mají praxe, ale znamená to, že když ten ředitel se dostane do nějakých problémů, tak v podstatě osloví fakultu, potřebuju třeba studenta, aby jel s dětmi na školu v přírodě, nebo aby jel na lyžařský kurz, nebo mě vypadl někdo, kdo učí konkrétní předmět, nevím, třeba fyziku, protože je nemocný dlouhodobě a potřebuju teda zajistit tu výuku. Takže já to beru tak, že
když školy poskytují vlastně fakultám možnost, aby studenti si tam plnili praxe, tak je to určitá služba té školy fakultě. Tady se snažíme vlastně těm školám tu službu vracet, jo, jakoby jim vycházet teda tady v těchto věcech vstříc. No a potom se snažíme na těch školách fakultních realizovat oborově didaktický výzkum, takzvaná společenství praxe, kdy ti učitelé jednotlivých předmětů s těmi akademiky v podstatě řeší nějaké konkrétní problémy z výuky. Jo, my těm problémům říkáme teda kritická místa kurikula a snaží se nacházet alterace, tedy způsoby, jak ta problematická místa, která se špatně učí, tak jak je učit lépe. A ty potom zase ověřují ve výuce. Děkuji. Takže, pardon. Nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku, ještě... Ona ta otázka je hodně načasovaná, jak vnímáte asi to, kdy budou studenti připraveni na praxi tak, že dokáží si z fakulty přenést a realizovat to, co se naučili. Tak no, já si myslím, že se to musí učit postupně, prostě v době jejich studia postupně, ale je třeba říct, že nikdy ten učitel budoucí, který vyjde z fakulty, nebude připravený plně 100% pro výuku. Musí tam být prostě nějaké překlenovací období, kdy bude mít nějakého zavádějícího učitele a bude v podstatě se učitelem ještě stávat. Jo? Myslím si, že to není v žádném povolání, aby prostě absolvent vysoké školy rovnou přišel do praxe a rovnou teda pracoval. Jo? Takže to je, tady v tom je třeba asi ještě změnit prostě tento profesní kontinuum učitelské. Děkuji za tu reakci a poprosím jenom stručné reakce, jestli to půjde. Další skupina si kladla za dotaz, budou fakulty čekat na vznik revidovaného RVPZV nebo probíhají práce s racionalizací obsahu vzdělávání již nyní? No, fakulty teď dělají vlastně nebo připravují sérii těch workshopů nebo minikonferencí, kde by se měla ta hlavní témata týkající se revize RVP diskutovat. No, takže to jestli jako odpověď stačí, děkuju. Nevím. A další skupina má dotaz k odpovědnosti učitelů za obsah. Kdo je bude nastavovat? Je tady přímo nastavovat obsah učiva. Tak nevím, jestli to vnímejme v tom asi celou tu šíři. Tak jak to vidíte ohledně té odpovědnosti učitelů za obsah? To je výborná otázka. Já jsem na ní částečně odpověděl. Já si myslím, že u přírodovědných předmětů je to prostě, to vychází z přírody. Jo? To je prostě to paradigma, to je ten přírodní obor a ten učitel by měl být schopen jako odborník udělat nějakou didaktickou transformaci toho obsahu. Nicméně od toho je tady to RVP, nebo to koncepční kurikulum, které by mělo nějakým, které vlastně musí určovat, co v té škole je jaksi toto jádro, co je to rozšiřující a jak se to bude v těch uzlových bodech případně ještě kontrolovat. Jo. Takže podle mého názoru zodpovědný za to, co se bude ve školách učit, tak samozřejmě je ten autor toho RVP. Ten by měl asi i určovat nějakým způsobem, ovlivňovat, jak budou vypadat učebnice a ty další materiály a tak dále a tak dále. Děkuju. Poslední dotaz, poměrně široký, tak jestli to půjde malinko zúžit. Nakolik oboroví didaktici reflektují a navazují na současné přístupy, metody a formy výuky z pohledu z hlediska orientace na žáka, kognitivní psychologie, konstruktivismus a pracují následně se svými absolventy? No tak, já nevím, no, tady... Já řeknu, že reflektují, snaží se a dělají všechno dobře, ale to prostě už ta otázka teda implikuje, že si kolegové myslí, že to asi úplně v pořádku není. No. Tak já si myslím, že samozřejmě každý se snaží dělat tu svoji práci co nejlépe. Dobře, děkuji moc krát. Děkuji panu děkanu Pavlu Mentlíkovi za jeho odpovědi a příspěvek na téma vliv revizí RVP na pedagogickou praxi a přípravu budoucích učitelů. Ještě jednou moc děkujeme. A abychom zvládli ten náš časový rozpis, tak zamíříme na nové téma,
Chtěl bych mezi námi přivítat pana magistra Tomáše Pavlase, pracovníka České školní inspekce. Jsme moc rádi za to, že tento, nechci říct jiný úhel pohledu, ale aspoň institučně jiný úhel pohledu, zde máme v souboru našich témat. A pan Pavlas přináší téma možnosti ověřování, jak zjistit, zda revize RVPZV měla očekávané dopady. Tak jestli mohu, a už v pana Pavla se vidím. Dobrý den. Děkuji, všechno je vidět, krásně. Skvěle, na to. Výborně. No, když jsem nad tím tématem přemýšlel, tak jsem si řekl, že se podíváme na dvě věci. Na to, jaké zkušenosti s ověřováním zavádění RVPZV máme, nebo obecně s zaváděním RVP, a jaké jsou předpoklady pro nějaké ověřování do budoucna. A když se podíváme na to, jakým způsobem se ověřovalo nebo dalo ověřovat RVP ZV v minulosti, tak začínám třemi citáty, které si pamatuju velmi dobře, dokonce vím, kdo je kdy říkal. První je, jak poznáme, že jsme v cíli, pamatuju si na setkání ředitelů, a kdy někteří z nich prostě říkali, no dobře, všechno se změní, ale my to i uděláme, ale jak poznáme, že jsme tam, kde máme být. To znamená, ta otázka potom, čeho se má dosáhnout a jak to bude vidět, reálně vidět, nejenom teoreticky, tak je úplně relevantní. Druhá otázka padla od kolegů z naší školy, kde, když jsme dokončili školní vzdělávací program, tak takový ti kritičtější učitelé řekli, no dobře, a od příštího roku budeme teda učit lépe a radostněji. Je to skutečně ten papír, ten dokument je základem pro to, aby se ta práce najednou dařila podstatně lépe a tak dále. A třetí citát je od někoho, kdo byl tehda na ministerstvu školství, když jsme tam dělali nějaký panel k reflexi kurikulární reformy, tak ten dotyčný, byť vysoce postavený úředník, říkal, kurikulární reforma je vlak, který jede, ale není jasné, kdo jej řídí. A všechny ty tři vlastně vypráví, že nebylo tehda příliš jasné, čeho se chce dosáhnout, jak to má vypadat a co je vůbec reálným dopadem té kurikulární reformy. Když se budeme dívat na to, jak se dá porozumět nebo pochopit ty procesy spojené s kurikulární reformou, tak se podařilo v rámci tehdejšího výzkumného ústavu pedagogického navázat spolupráci s pedagogickými fakultami, konkrétně to byla Pedagogická fakulta Masarykovy univerzity, kde se začalo věnovat úsilí určitému kritickému náhledu na kurikulární reformu spojenou s zaváděním RVP a ŠVP. Bylo to konkrétně na gymnáziích, ale ten záběr se týkal i víceletých gymnázií a ty přínosy jsou vlastně zobecnitelné i směrem k základním školám. Týkal se toho, že se začalo hovořit s řediteli, začaly se zjišťovat názory učitelů, byly to řízené rozhovory, byly to dotazníky, byly to rozhovory po hodinách, bylo to přemýšlení nad zaznamenanou výukou. Snahou bylo vůbec porozumět těm procesům, o co se vlastně jedná, co se to vlastně děje, protože chybělo to vydefinování, čeho se má reálně dosáhnout. To znamená, máme-li to nějakým způsobem zjistit, tak je potřeba vůbec pochopit, co se to tam v těch školách odehrává. A pochopitelně, že to zjišťování bylo velmi rozsáhlé a umožnilo nahlédnout do procesů, které se odehrávaly ať už na školách, které byly
reformě příznivě nakloněny, tak i na školách, které byly velmi kritické k reformě spojené se zaváděním rámcových vzdělávacích programů. A ukázalo se, když se začala některá ta šetření opakovat v čase, že se ale ty názory proměňují. Proto o tom hovořím, protože samozřejmě to opírání se o názory je velmi důležité a je zajímavé, ale ty názory jsou ovlivňovány výrazně tím, v které fázi se těch respondentů budete ptát. V úvodu, když se zaváděla kurikulární reforma, tak ti respondenti měli pocit, že ta celá kurikulární reforma je proměně metod. I dnes někteří účastníci mají pocit, že to bude o tom, že se má jináč učit. Bude se to jináč dělat a bude se cosi odehrávat jináč ve výuce. Až mnohem později, po odstupem, dejme tomu 5 let, ti podobní, anebo titíž lidé vlastně jako nahlédli, že to je víc o proměně obsahu a cílu toho vzdělávání, tak k čemu to kurikulum vlastně je. Navíc se ukazuje, že na ty názory těch respondentů mají velký vliv aktuální témata. Teďka by se dalo mluvit o wellbeingu, dalo by se mluvit o formativním hodnocení, ale před pár lety bychom měli jiná aktuální témata, která by ovlivňovala to, jak o tom respondenti přemýšlejí a jak vlastně vnímají vůbec kurikulární reformu, protože si do ní vkládají neustále ta aktuální témata, s kterými se potkávají. Samozřejmě, že je zásadním význam má, jak se vůbec využívá školní vzdělávací program ve škole. Tehdy se podařilo jaksi podívat se do výuky a hovořit s učiteli. Je otázkou, do jaké míry máme vůbec povědomí o tom, jak se reálně učí, v tom smyslu, jak se pracuje s školním vzdělávacím programem ve školách, nejenom pro plánování, ale i pro vyhodnocování té výuky tím učitelem. Protože když se o tom bavím s kolegy z pedagogických fakult, tak nevím o tom, že by probíhal výzkum zaměřený na to, jak se pracuje s, dejme tomu, tematickými plány, do jaké míry je učitelé vyhodnocují. Předpokládá se to, že to nějak probíhá, ale jak o tom budu mluvit za chvíličku, ne úplně realita, jak si to tak dokládá. Samotné plánování, dneska už té diskuze hodněkrát zaznělo, je ovlivněno víc učebnicemi a tím, jak to v té učebnici je, a je potom vůbec otázkou, do jaké míry je to ověření dosahovaných cílů reálné, anebo není, nebo je dokonce jenom formální, anebo vůbec neprobíhá. Tím dalším bodem, který se samozřejmě nabízí při prověřování kurikulární reformy, je vůbec existence toho vytvořeného školního vzdělávacího programu, jeho kontrole. Vzhledem k tomu, jak ten dokument vypadá, tak samozřejmě mnozí z vás, byli jste řediteli škol, jste zažili nějakou kontrolu toho školního vzdělávacího programu. Je jasné, že ten školní vzdělávací program by měl naplňovat nějaké parametry, které udává rámcový vzdělávací program. To, co ale se ukázalo, že je realitou, je, že co školitel, který přenášel ty informace do škol prostřednictvím koordinátorů, tak to jiný názor, to vlastní výklad toho, jak to má vlastně vypadat, jakým způsobem by to mělo být udělané, co je správně a co je špatně. Navíc, když se budeme to dívat s odstupem času, tak v mnoha školách je mnoho verzí školních vzdělávacích programů, které mají mnoho verzí svých osnov, a ten dokument sám o sobě už nemusí ani ředitel jaksi vědět, který z nich je platný a který neplatný.
To znamená, že samotný dokument školního vzdělávacího programu je sice kontrolovatelný a nějak jako prohlédnutelný, ale jeho samotná existence mnoho nedokládá. Odhlédnuli o to, že je značný rozsah školních vzdělávacích programů, jsou školy, které vytvořily školní vzdělávací program na mnoha set stránkách, kdy je absurdní a v celku úplně logicky jasné, že je nerealizovatelný ten školní vzdělávací program. Dneska už to tady zaznělo, že víme, že mnoho škol školní vzdělávací program považuje za zcela formální jaksi dokument. Dokonce, když se zajímají o něj inspektoři při inspekční činnosti, tak celku se nežiníruje ředitel říct, že ŠVP je váš chleba a vůbec si neuvědomuje, že to je základní dokument školy, který on vydává, a že to není tak, že Česká školní inspekce mu ho zkontroluje a dá mu na něj štempel, že on za to zodpovídá. On nese plnou zodpovědnost za to, co má ve svém školním vzdělávacím programu. To znamená, že ta cesta skrze kontrolu školního vzdělávacího programu sice nějak proběhla, ukázala, že ten dokument vůbec musí být a musí naplňovat nějaké právní základní jaksi mantinely, ale to, aby skrze takovýto systém bylo možné říct, že ty školní vzdělávací programy jsou v pořádku, to je velmi problematické. Jsou školy, které si od toho roku 2011-2012 na školní vzdělávací program moc nesahali, protože měli pocit, že ho mají vlastně v pořádku, ale zároveň s ním vůbec nepracovali a jenom provedli nejnutnější aktualizaci, a to ještě v lepším slova smyslu, protože potom jsou školy, které až při inspekční činnosti zjistí, že vůbec jsou vydány nové kurikulární dokumenty, nové verze rámcového vzdělávacího programu. To znamená, potom je možné mimo toho, jak se s tím pracovalo a jak vypadá produkce, zajímat také o to, jak vypadají výsledky. Tak samozřejmě, že zjišťování výsledků probíhá a probíhalo v minulých letech. To zjišťování výsledků ukázalo docela jaksi drtivou informaci, že existuje minimum škol, které by se všemi svými žáky zvládalo to, co očekává RVPZV. Z toho plyne úplně logicky, že teda RVPZV je naddimenzované a že je potřeba hledat cestu k té redukci. A to odhledneme od toho, že samozřejmě se nepropisuje to RVPZV ani v těch vyšších cílech, jako například v klíčových kompetencích, kde budeme-li sledovat výuku a jaké strategie jsou v té výuce využívány, tak vidíme, že ty strategie neodpovídají, neumožňují rozvoj sociálních dovedností žáků. Není tam dostatek prostoru pro rozvoj komunikačních dovedností žáků v těch předmětech, nejenom tedy dejme tomu, v cizím jazyce, ale i v ostatních předmětech. To znamená, to, zdali se realizuje výuka podle souladu s RVPZV, tak ta realita je velmi vzdálená tomu, co RVPZV očekávalo, a to i v těch updatech z minulých let. Budeme-li se tedy dívat na to, jaké předpoklady pro to ověřování bychom měli mít, tak je samozřejmě nutné, aby byla zajištěna konkretizace těch cílů. Protože nemáme-li se vrátit těm otázkám na začátku, že budeme zase se ptát, jako, co se to vlastně chce, a vůbec nevíme, co od toho máme očekávat, a nevíme-li, kdo to vlastně chce, tak bude výsledek ten, že nevíme, jak má vypadat školní vzdělávací program, odhledneme-li u těch nejzákladnějších strukturních prvků,
nevíme, jak se má ten školní vzdělávací program promítat do výuky a budeme vidět, že se nám nepropisuje to, co stát zadává, že by měli žáci zvládat do výsledků vzdělávání těch žáků. Proto je nesmírně nutný, aby tato revize vydefinovala vlastně, jak má, případně musí fungovat ŠVP. Co se vlastně má s tím školním vzdělávacím programem ve škole dít? Má nebo nemá? Současně to není nikde napsáno. Mimo těch obecných formulací, jakože výuka probíhá v souladu se školním vzdělávacím programem. Zatím si ale každý představuje strašně moc jaksi věcí konkrétních a alibisticky by pokryl ledacos, co se v té škole děje, co nemá se školním vzdělávacím programem, co společného. Jak to má, případně musí využívat učitel? A tady už bych mohl být konkrétní. Zdali opravdu má jet podle učebnic, anebo má jet podle školního vzdělávacího programu. A jestliže má jet podle školního vzdělávacího programu, má tam opravdu mít tolik obsahu, který ti autoři učebnic tam vložili i s tím, že to je obsah navíc a tak dále. A jak se vlastně ŠVP má promítnout do konkrétní výuky a hodiny? Dalším je samozřejmě, jak ten samotný dokument musí vypadat, respektive nesmí nebo neměl by, protože jestliže v tuto chvíli víme, že ten školní vzdělávací program v řadě případů je napsaný tak, že osnovy obsahují výčet učiva na 3 stránky, které je u čehož je evidentní, že není vůbec zvládnutelné nejenom probrat, ale aby ho ti žáci se naučili, tak by to měl někdo jako jednoznačně říct. Nemělo by to být dané na tom, že se na to někdo podívá a řekne, to není v pořádku, ale mělo by být jednoznačně řečeno, že ten rozsah musí být odpovídající tomu a co to znamená, když má být odpovídající a tak dále. A samozřejmě, když už jsme u definování vzdělávacího obsahu, předcházející část byla věnovaná tomu, jak se na ten vzdělávací obsah možné dívat, tak samozřejmě je moc důležité se na to dívat také tak, že každý učitel, každý ředitel by měl mít tu šanci ověřit si, zdali se toho obsahu, který stát zadává, taky jeho žáci zmocňují, zdali se mu ten jeho proces daří, tak, aby si to mohl reflektovat a posunout to. V minulosti to bylo tak, že se vytvořily napřed očekávané výstupy, potom se s odstupem zhruba 6-7 let začaly vytvářet rozpracované očekávané výstupy, takzvané standardy, a potom zase s nějakým odstupem se začalo zvažovat ještě o nějakých úlohách na 3 úrovních. No ale až teprve ty úlohy na těch úrovních umožňovaly učitelům nahlížet na to, co se probírá vlastně v nějaké konkretizaci a mohli si začít zjišťovat, zdali toho jejich žáci dosahují nebo ne. Do té doby byli odkázáni na to, že si nějak vyložili svůj ten očekávaný výstup, ale bez toho, aniž by dobře znali ten a rozuměli tomu cíli, tak je to pro ně velmi náročné a asi to ubírá i spoustu sil v řadě učitelů. Tady na závěr toho, co vyprávím, bych asi jenom potrhl, že se ukazuje, že u té revize by se mělo hodně přemýšlet o tom konci a začínat na tom konci, abychom to dokázali ověřit, protože ověřovat se to dá, což jsem se snažil naznačit, jenom vlastně musíme mít jasno, co se má ověřit. Musí to být dobře popsané. A když to bude dobře popsané, tak ať už ve spolupráci s akademickými pracovišti, případně ve spolupráci s státních organizací v oblasti školství, se dá zjišťovat, zdali se to, co se očekává od té revize, skutečně propisuje do reality školní praxe. Já jsem byl trošku kratší.
Děkujeme moc krát, děkujeme panu Pavlasovi za jeho příspěvek, poprosím ho, aby samozřejmě vyčkal nebo se zapojil do spolupráce skupin. Já vás zase odkážu na náš rozcestník a pojďme tedy do spolupráce ve skupinách a definování otázek, které chcete položit a návrhů na výstupy. Děkujeme moc. Vítejte zpět, pomalu se vracíme do společného prostředí a já vás poprosím jenom o zase pomoc otázkami, pokud jich tam máte víc, abyste třeba označili tu, kterou chcete, aby zazněla. A já se omlouvám, celý den fungujeme od pořadí 1, skupina 1 až skupina 6, tak já to teď jemu odzadu jako správný učitel. A tady už vidím, že se označil dotaz, v čem se vidí dopad směrem ke změně ŠVP v rámci revize z pohledu ČŠI. Takže v čem vidíte dopad směrem ke změně ŠVP v rámci revize z pohledu České školní inspekce? Pane Pavlase, jak to vidíte? V té otázce obloma se úplně nerozumím. Mm-hmm. Kdyby mohl autor mi to nějak... Možná ano. A jak se bude podle vás zjišťovat dopad se zaměření například na očekávané výstupy? Asi jak se bude ověřovat a v čem je ta podstata možná těch změn? V čem je ta podstata pohledu... změn? To si myslím, že je otázka na pana Jiterského. Byť já jsem členek startního panelu, tak bych mohl jako říct, že uvidíme, asi to tak řeknu, v čem bude spočívat ta podstata změn. Mimo těch obecných formulací ze strategie 2030, to znamená, že se bude vidět víc kompetencí, ta výuka bude gramotnější, nebo bude umožňovat dosahovat gramotnostních cílů. Z pohledu ověřování směrem k České školní inspekci, tak nás samozřejmě bude především zajímat to, co nás zajímá už teďka. To znamená, do jaké míry se ve škole s tím školním vzdělávacím programem reálně pracuje, zdali s tím reálně pracuje každý učitel a zdali ta škola přemýšlí nad s těmi svými žáky, zdali si tu svoji výuku reflektuje a bude nás samozřejmě zajímat, do jaké míry se daří dosahovat těch výsledků, které jsou popsány ve vzdělávacím obsahu v rámci vzdělávacím programu. Byť nikdy ne v té úplnosti, protože v té úplnosti to je úkol školy, ale v nějakém výběru některých témat, protože prostě samozřejmě dává smysl, aby Česká školní inspekce suplovala práci ředitele školy, který si především on evaluuje tu práci ve škole. Děkuji za ten pohled. Skupina 5 nemá žádnou otázku. Ve skupině 4 je tu zvýrazněná otázka, kdo bude vytvářet a nastavovat prostředí a v něm vznikající úrovně pro ověřování a zdali si budou moci školy vybrat z nějakých vícero ověřovacích nástrojů. To já v tuto chvíli upřímně řeknu, že nevím, ale je to tak, že zrovna v rámci pracovní skupiny v expertním panelu mám na starosti modelový školní vzdělávací program a související podpory, což jsou právě ověřovací úlohy a ano, tak jak přemýšlíme a diskutujeme o jádrovém učivu, tak samozřejmě budeme, nebo v současnosti přemýšlíme i nad tím, jakým způsobem by ty ověřovací úlohy měly být vytvářeny, protože prostě jsou komplementárně k tomu doplnění. Ale kde budou a jak budou, to v tuto chvíli vůbec netroufám říct. To jsme daleko za horizontem. Rozumíme, děkujeme. Skupina 3, generuje dotaz, zda bude fungovat provázanost mezi revizí RVP a ŠVP a hodnotící metodikou ČŠI? Nevidíme prozatím žádný důvod, proč by neměla, protože to hodnocení ČŠI souvisí s tím, jak jsem už naznačil, jak se pracuje se školním vzdělávacím programem ve škole a do jaké míry se výuka řídí školním vzdělávacím programem a do jaké míry si škola vyhodnocuje a reflektuje to, zdali dosahuje toho, co si to školním vzdělávacím programu napsal. No, takže tam si nemyslím, že by vydáním nového rámcového vzdělávacího programu
nebo upraveného rámcového vzdělávacího programu se mělo něco na této logice změnit. Děkuji. A dorazil ke mně dotaz skupiny číslo 5. Co může Česká školní inspekce udělat pro to, aby se školní vzdělávací programy staly pro školy užitečným pracovním dokumentem? To je pěkná otázka. Já řeknu, co v současné době děláme a samozřejmě uvidíme, co budeme dělat v budoucnosti. Je to tak, že před 7 lety vznikl systém INSPIS ŠVP, který některým školám umožňuje relativně jednoduše vytvářet svůj školní vzdělávací program a ověřovat si, zdali je z formálního hlediska v pořádku. A ten hlavní benefit je v tom, že umožňuje těm školám rychle přecházet z verze na verzi, aniž by ztráceli data, aniž by to museli pracovat v nějakých textových editorech upravit. A v souvislosti s tím školy podporujeme v tom, jakým způsobem pracovat se školním vzdělávacím programem, to znamená, umožňujeme tam nějaké exporty pro tematické plány, pro vyhodnocování tematických plánů, což je už trošku nad rámec toho, co ukládá ŠVP, tak to nikdo po těch školách jaksi nechce, ale hledáme tedy cesty, jakým těm školám tu cestu usnadnit, tak abychom tu administrativní zátěž spojenou s školními vzdělávacími programy a se sledováním toho, co se a s plánováním obsahu vzdělávání nějak rozumně eliminovali. Ona se nedá úplně zlikvidovat, ale tak, abychom těm školám trošku pomohli. Děkuji za odpověď. Skupina 2 pokládá, má tam v závorce komentář, že to je menšinový dotaz, ale přesto. Je cílem malé velké revize změna vnímání pozice učitele, že si může dovolit autonomně rozhodovat o metodách, cílech, obsahu, přístupu a tak dále ve svých hodinách a nejen plnit plán, který je naplněný a daný? Nevím, jestli je to úplně otázka na mě. Řeknu to tak, jak to hodnotíme v tuto chvíli. Pro nás je důležité, aby škola byl jeden organismus, který má hlavu svého ředitele nebo paní ředitelku a aby tak, jak do ní vstupuje žák a prochází všemi jaksi předměty, učiteli, potkává se s různými lidmi, tak aby byl formován jednou kulturou té školy, tak samozřejmě pro nás je důležité, aby ti učitelé při velké autonomii, kterou samozřejmě mají, byli součástí tohoto velkého jaksi celku a nevnímáme školu jako sdružení, samostatné sdružení učitelů, kteří si tam chodí učit něco a je jim jedno, co dělají žáci v ostatních hodinách a tak dále. To nepovažujeme jako za žádoucí. Takže nevím, jestli jsem vlastně jako, nejsem v kontrapozici k tomu dotazu, co tam byl položený, ale prostě doteďka jsme to takhle vnímali a považujeme přínos školy vzhledem k tomu, že ten žák nechodí k jednomu učiteli, ale chodí k řadě učitelů právě v tom, že ty učitelé spolupracují, že diskutují o tom, co se má učit, že to nějakým způsobem reflektují v své práci za zásadní a přínosný. Děkuji moc krát. A poslední skupina, tentokrát první, má tady dva dotazy, nevím, jestli nám nechce někdo ze skupiny pomoci, který je ten klíčový. Myslím, že my jsme neurčovali žádný klíč. Neurčovali, aha, jste dokonce vy. Tak já možná využiju ten první. Jakou roli bude hrát ČŠI v přípravě revize RVP? Nyní mění svůj přístup od kontrolního orgánu k podpůrnému, alespoň tak to vnímám, zapisovatel, v kterých fázích se zapojí a jak? Tak Česká školní inspekce je skrze mou osobu přítomná v expertním panelu v této fázi, to znamená, vnášíme to nějakým způsobem naše zkušenosti, naše pohledy z toho, jak se pracuje se školním vzdělávacím programem v současnosti a domnívám se, že bude i v těch následujících fázích se snažit být nějakým partnerem v těch diskuzích, tak aby rámcový vzdělávací program byl
pro, nebo jeho změny byly pro školy přínosné a pomohly těm školám se zkvalitnit. Moc krát děkuju, já moc děkuju panu magistru Tomáši Pavlasovi, pracovníkovi České školní inspekce, jednak za odpovědi, které teď padly, a jednak za téma, které přinesl do našeho odborného panelu, a to byly možnosti ověřování, jak zjistit, zda revize RVPZV měla očekávané dopady. Ještě jednou děkujeme a já jsem moc rád, že máme před sebou závěrečné téma, nemyslím tím z důvodu závěrečného tématu, ale právě z důvodu jeho obsahu, protože naším tématem jsou revize RVP ke kvalitativní změně výuky učitelů nestačí. Myslím, že to je téma, které směřuje ke kvalitě, a za mě je to téma klíčové, protože revize by měly opravdu přispět ke kvalitě. A jaké kvalitě, jak ji vnímat a co to je, to nestačí, tak to nám, na to nám zareaguje pan ředitel základní školy Kovenatic Vít Beran, moc ho vítá mezi námi a těším se na jeho pohled na tohle zajímavé a závěrečné téma. No já, když jsem viděl program na celý panel a když jsem se radil s Danem, o čem teda povídat, tak jsem si řekl, že hodně témat, které tady je otevíráno, se týká opravdu toho dokumentu. A sám jsem si vyzkoušel při tvorbě školních vzdělávacích programů, byl jsem i součástí lektorského týmu programu koordinátor, pilotovali jsme tu úvodní tvorbu školních vzdělávacích programů, byli jsme jedna ze 16 škol, která tvořila první školní vzdělávací program v naší republice. Takže to podstatné není až ten dokument, ale v podstatě to, jaká je podpora okolo toho dokumentu. A chtěl bych se pokusit trošku otevřít tohle téma. Budu moc rád potom za diskuzi k tomuto tématu, protože možná i ta moje prezentace je o trošku kratší, ale uvidíme. Tak vyšel jsem ze strategie 2030+, kde se píše, že cílem strategie 2030+ je modernizovat vzdělávání tak, aby děti i dospělí obstály v dynamickém a neustále se měnícím světě 21. století. Jak to na vás působí? Současně v té brožůře, která k tomu je vydána, je tam celá řada citátů od Jana Amose Komenského. A tady ten úvodní citát, který byl i v té publikaci, je asi tento, že posláním od začátku do konce budíš hledati a nalézati způsob, který by umožnil, aby učitelé méně učili, žáci se však více naučili, aby ve školách neměl místa křik, pocit ošklivosti, vědomí marné práce. Dneska tady se otvíral téma i wellbeingu a prostě dalších věcí. Já mám pocit, že ten Komenský to už tam hodně těch věcí měl. Navíc ve strategii 2030+ jsou dva strategické cíle, které jsou zaměřené na získávání kompetencí potřebných pro aktivní občanský, profesní, osobní život. Druhý strategický cíl se týká nerovností ve vzdělávání. A já jsem si na tom uvědomil, jak moc, prosím vás, jsou rozevřené nůžky kvality v České republice. Jak moc závisí na sociokulturním okolí té školy ve vazbě na úspěchy, které žáci dosahují ve školách. A když se vrátíme k té úvodní, k tomu cílu, který vlastně je ve strategii 2030+, tak jsem si řekl, o co se vlastně s tou revizí jedná. Jedná se opravdu o nový RVP, kde se bude revidovat obsah, a možná ten obsah bude o trochu útlejší, anebo se jedná o nějakou zásadní změnu, která má mít dopad na to, že my učitelé budeme víc rozumět své výuce, jejímu dopadu na učení dětí, a děti se díky tomu budou učit lépe. A nebo jestli ten cíl je zaměřený víc na to, že opravdu chceme třeba zmenšit rozdíly mezi jednotlivými školami tak, aby opravdu ta nejlepší škola byla ta přes ulici, ta nejbližší. A v podstatě jsme vyrovnávali kvalitu jednotlivých škol.
Dál se hovoří ve strategii 2030 plus o rozvoji otevřeného vzdělávacího systému. Vítko, já se omlouvám, že do toho skočím, jenom nejde nějak nazumovat obrazovku, zmenšit zobrazení. Nemáš nějaký nápad, nevidíme celou obrazovku. Aha, vy nevidíte celou obrazovku. Jenom jakoby výřez. Mm-hmm. Ale jestli to nepůjde, tak je to jenom o pár centimetrů, ale... Já, ono to bude možná souviset s touto věcí, že jsem, když jsem to šeroval... Teď už vidíte, teď už je to, teď už to bude v pořádku. Děkujeme, děkujeme. Tak jo, dobře. Současně se hovoří ve strategii 2030 plus o vytvoření otevřeného vzdělávacího systému. A když teď si vezmete i pilotování středních článků, zhruba ve třech regionech, možná čtyřech, a i to, že vlastně bychom se měli opravdu si zbližovat prostě všechny ty, to, co se ve škole děje, jak učíme, jak vedeme výuku, tak prostě my tam v tom velice zní slovo podpora, jak moc velkou podporu potřebujeme od státu, v jednotlivých školách, každý učitel samostatně, abychom opravdu měli co největší dopad na učení dětí. Já jsem opravdu přesvědčen o tom, že sám dokument nic nezmění. A je úplně jedno, jestli bude vysázený na pergamenu, anebo jestli bude tištěný na cyklostylu. Ten dokument je pouze dokument. A sami velice dobře víte, a tady to dneska taky zaznělo, že mnohé školy si udělali tlusté školní vzdělávací programy, ani neví, co v nich mají. Pokud se s tím kulturálním dokumentem nepracuje průběžně a pravidelně, pokud se k němu nevracíme ne z důvodu toho, že je nařízena malá revize nebo nějaká změna, ale protože zjišťujeme, že jsme se my něco naučili jako učitelé a díky tomu, že něco děláme lépe, tak můžeme upravit ten školní vzdělávací program, tak vlastně ten školní vzdělávací program je to RVP, je trošku, nechci říct na nic, ale v podstatě neplní tu funkci, jakou by mělo plnit. Já se domnívám, že v novém kurikulu, nebo obnoveném kurikulu, že by se mělo hodně obnovené kurikulum dotýkat gramotnostního učení a gramotnosti jako takových. Že by mělo být zaměřeno na kompetenční a osobnostní učení. A tady to máme vazbě na jádrové učivo, protože za tím jádrovým učivem hlavně vnímáno to, co se týká odborných znalostí a dovedností. Ale ta doba se natolik posunula, že možná by bylo daleko efektivnější se zaměřit na ty věci, které dětem opravdu pomáhají v učení. Dítě, které není gramotné, a tím myslím, že opravdu umí číst porozuměním, rozumí tomu, co čte, dokáže formulovat myšlenky, předávat myšlenky, formulovat hypotézy, klást otázky, tak velice složitě porozumí nějakým textům, které dostává předložené a se kterými má něco dělat. Gramotnost čtenářská, zejména pisatelská, ji potřeba rozvíjet od druhého věku a ona jak sněhová koule na sebe začne nabalovat všechno další, včetně oborových znalostí a dovedností, například jazykovědných. Včetně toho, že to dítě má větší touhu poznávat víc věcí, protože ono víc věcem rozumí. A možná to naše kurikulum, které je postavené na velkém objemu znalostí, kdyby zprvu začalo víc objevovat ty nové věci v tom, že si je umíme přečíst, umíme je nalézt, umíme něco s nima dělat, tak bychom se dostávali daleko víc do hloubky. A já mám až takovou anarchistickou myšlenku, že si nemyslím, že je potřeba moc RVB poškrtávat, protože motivované dítě, které se chce učit, tak se do té hloubky dostává samo o sobě a v současném RVB nikde není moc napsáno, jak moc hluboko vlastně máme jít. To samé se týká kompetencí. Ve škole jsme se dohodli, že nejdůležitější kompetenci je kompetence k učení. A jak vlastně to zařídit a hledáme, jak to zařídit, aby opravdu jsme jak gramotnosti a kompetence rozvíjeli. Například letos v srpnu, když jsme se sešli jako zborovna, tak jsme se dohodli, že budeme pracovat nejprve po ročnících
a proč jich se domlouvat, které kompetence, kterým kompetencím nebo kterým věcem je potřeba se hodně věnovat, aby jsme posunuli dovednost dětí, která má vazbu na klíčové kompetence. Tak například, jestliže z páťáků se stávají šestáci, vzniká tady velká potřeba naučit se plánovat. V jiném ročníku se to může týkat daleko víc přesně kompetence učení ve vazbě na nějakou čtenářskou dovednost a práci s oborovým odborným textem a tak dále. A jestliže jsme schopni se v rámci ročníku, v rámci předmětů v té škole domluvit, tak to je vlastně to dělání toho školního programu, školního vzdělávacího programu. My se domlouváme, co chceme dělat, co chceme realizovat, co chceme učit. A je to živý dokument, který je aktuální teď pro ten školní rok. Samozřejmě můžeme ho, stavíme ho na něčem, že máme nějaký školní vzdělávací program, ten si upravujeme pro ten daný školní rok. No a gramotnostní učení souvisí opravdu s tím být gramotný. U nás se ale hodně učí venku. Badatelsky orientovaná výuka se vede. Ale to je už propojeno s dalšíma gramotnostmi, které často bývají zmíněné, ale ta základní gramotnost, která je v naší škole rozvíjena, je třeba čtenářská a pisatelská. Být kompetentní je určitě důležitý a zaměřit se opravdu z těch množství kompetencí na ty, které nejvíc dětem pomáhají, na které dosáhneme a které jsme schopni ve škole realizovat. Jestliže budeme chtít realizovat moc věcí současně, tak nebudeme realizovat nakonec nic. No a samozřejmě dostávat se do odborných znalostí a dovedností a ty znalosti zejména umět aplikovat. Budu je umět aplikovat tehdy, když s nimi něco budu umět dělat. A já najednou nemůžu být učitelem, který prostě učí od tabule, ale musím být tím, kdo vytváří učební příležitosti, aby ty děti si ty věci lépe nacházely, dokázaly s nimi dál pracovat, učit je. Učit se. No a toto má vazbu na právě, jak jsem říkal, čtenářskou gramotnost, kompetenci k učení, ale taky osobnostnímu učení, jak moc, a to je i ve vazbě na ten well-being, děti dost často nerozumí sami sobě, natož svým spolužákům. Možná, že tam je někde taky merit toho, co by se mělo ve škole víc učit. A samozřejmě odborné znalosti a dovednosti. Naše škola je v síti škol, které patří do rodiny programu Pomáháme školám v úspěchu. A podobně se snažíme pracovat, protože jsem jedním z původců programu Ředitel naživo, i s řediteli a zástupci ředitelů tohoto programu. A vycházíme hodně z myšlenek, které formuluje paní profesorka Timperley, pan profesor Hetty, Dylan William a další třeba Vivian Robinson. A je prokázáno těmito lidmi, kteří sledovali výzkumy jiných lidí, zejména John Hetty, že opravdu nejlepších výsledků v učení dosahují žáci těch učitelů, kteří neustále sledují dopad své výuky na učení žáků a podle toho plánují výuku dětí i svoje profesní učení. A my to máme vetknuté do něčemu, čemu říkáme badatelský cyklus profesního učení. Paní profesorka Timperley tento cyklus definovala, on spíš než cyklem je spirálou, kde já něco zavádím do výuky, sleduji, jaký to má dopad na učení dětí, vidím, ano, funguje to, děti díky tomu se posouvají, ne, nefunguje to, tam někde vzniká moje vzdělávací potřeba. A vlastně není to nic složitýho, ale je důležité opravdu neustále s tím nějak pracovat a mít kolem sebe lidi, kteří mi v tom pomáhají. A ty lidi budou mít kolem sebe tehdy, jestliže v těch našich školách a jsme u realizaci u tvorby školního vzdělávacího programu, u jeho realizace, u toho, jak budeme pomýšlet, co budeme opravdu s dětskama dělat. Když v té škole bude fungovat kultura podporující učení každého žáka, každého učitele. A ono to vypadá velice tak jako proklamativně, ale ono se to staví na jednoduchých věcech, protože to, co, na čem staví učitelé svoje pedagogické mistrovství, je podpora, kterou získávají pokud možno v bezpečném prostředí a na základě toho, že si ji volí tu podporu
a že probíhá vlastně v rámci této kultury vzájemné učení těch lidí. A vzájemné učení probíhá tak, když například aspoň jednou týdně já budu s někým učit. Aspoň jednou týdně si vyzkouším párovou výuku v rovině toho plánování učení, v rovině vedení výuky i vyhodnocování dopadů výuky na učení dětí a na důkaze učení rozpoznávání, jestli učení nastalo. A to zase zní hrozně frázovitě, ale já to nemusím dělat každou vyučovací hodinu. Ale to, že něco se mi dostává pod kůži, já to stál jsem součástí toho mého učení, tak vlastně tam si získávám to své pedagogické mistrovství. A proč to říkám? Protože my se tady hodně bavíme o tom dokumentu, ale nebavíme se o tom, jak vlastně ten dokument bude realizovaný v rámci těch škol, v rámci jednotlivých škol. A tady je velkou rolí, je role pedagogických lídrů. A teď myslím opravdu na ty formální lídry, na ředitele škol, učitele škol, zástupce ředitelů škol a samozřejmě i na ty další lídry, kteří tyto lídři předávají svoje lídrosti nebo odpovědnost. Z programu Ředitel naživo víme, že pro nás ředitele a zástupce ředitelů je trošku problém se zpátky vracet jakoby do výuky a do dopadu té výuky. Je to jedna z nejtěžších disciplín, se vrátit zpátky do toho učení, které vlastně děláme všichni rádi, ale díky tomu, jak jsme zaměstnáni celou administrativou, agendou, vedením organizace, tak na to vlastní učení zbývá jakoby méně času. A je důležité se umět obřemenit a udělat si čas prostě na vlastní učení. Vivienne Robinson formulovala 5 dimenzí pedagogického vedení, které mají dopad na výsledky učení dětí. A když se podíváte, tak opravdu tou nejvyšší kvalitou je vnímáno, jestli profesního učení se účastní taky ředitelé škol a jestli tito lídři opravdu se aktivně účastní a rozumí vlastně potřebám učitelů, kteří jsou v jejich školách, tak to má daleko větší dopad na změny ve škole, než jestliže jsou stranou tohoto vedení. A to je další věc, co prostě v rámci tvorby nového RVP a nových ŠVP prostě musí fungovat. Že opravdu z ředitelů škol, kteří vlastně fungují na bázi řízení lidí. Řídit znamená kontrolovat, tak jsou najednou pedagogičtí lídři, se mají stát pedagogičtí lídři, kteří jsou spíš těmi, kteří vedou ty lidi. A díky tomu, že je vedou, jsou jim průvodci jejich učení, rozumí tomu, kde jsou, tak jim umí vytvářet nebo pomáhat vytvářet podmínky pro jejich učení. A tady těch 5 pilířů, těch 5 dimenzí, které Vivienne Robinson formulovala, tak se týkají prioritních cílů a taky porozumění tomu, kde žáci, učitelé ve škole jsou, ale kde je i ten lídr. Týkají se samozřejmě na podmínek, ve kterých se funguje, ale taky, že umíme ty věci, které nás ve škole obklopují, dobře využívat. Podporují a vyhodnocují kvalitu výuky. Ano, to pedagogický lídr by měl umět vyhodnocovat kvalitu výuky, ale co je tou kvalitou výuky? Dneska v jedné diskuzi zaznělo, to jsou ty výsledky vzdělávání. Já si vzpomínám, jak u nás byla před lety nějaká inspekce a ta chtěla po mě jako po řediteli školy, pane řediteli, dejte mi ty výsledky vzdělávání. A já jsem se zeptal teda, co chtějí vidět. A jim šlo opravdu o tabulky průměrných známek. A říkal jsem si, no co z toho ta inspekce vyčte z těch průměrných známek? Možná, že zrovna Tomáš Pavlas nám to vysvětlí, ale já vím, že ty průměrné známky zase toho až tolik neříkají, protože vychází z nějakého sociokulturního zázemí těch rodin, vychází z nějaké výuky, ale neříkají o tom, čemu vlastně ty děti jak moc rozumí. A já bych ty výsledky vzdělávání víc viděl v tom, že my rozumíme tomu, kam se děti dostaly, umíme moderovat
umíme popisovat to, kam se děti dostaly, rozebírat důkazy učení. No a tady je to profesní učení a tyhle čtyři dimenze nefungují rozhodně bez toho, aniž by opravdu v těch školách, a jsme zpátky u té kultury, nefungovalo bezpečí a příjemno, lidi tu svoji práci nedělali rádi. A díky tomu, že tam bude to, budou tyto podmínky, tak prostě bude něco fungovat docela dobře a rozumně. No a to je konec. A tady jsou zase ve strategii 2030 plus ještě dva další citáty Jana Amose Komenského a tady k tomu závěrečnímu slajdu jsem teda vybral tyto dva. Tak děkuju za pozornost. Moc děkuju Vítkovi Beranovi za jeho uchopení právě té kvality a směry, kde tu kvalitu můžeme ve školách vnímat, tak aby dokument dostal nějakou tvář a podobu. Takže to je opravdu klíčové, alespoň já to tak cítím. A samozřejmě jsem zvědavý, jak to vnímáte vy, jak to budete chtít probrat v našich pracovních skupinách. Máte poslední odkaz před sebou ve svém rozcestníku, takže poprosím, abychom tam vstoupili a za chvíli Vítka poprosím o odpovědi na otázky. Tak pojďme do toho. Vítejte zpět v naší společné skupině. Máme před sebou poslední část věnovanou dotazům, které jste připravili ve skupinách a položíme je Vítku Beranovi. Tak já to zase vezmu od skupiny 6, abych byl spravedlivý, tak tady otázka není žádná, pokud nějaká nevznikne, budu sledovat. Skupina 5, které se účastnili Vítek Beran, diskutovala poměrně hodně a možná vezmu dotaz první, jestli je užitečné, aby měl budoucí lídr svého lídra, aby to zažil, lídrovství opravdové. Vítku, co tě k tomu napadá? Já už jsem na to reagoval v té naší skupině a tak, jako se říká, a je to pravda, že osobnost vychovává osobnosti, tak lídr vychovává lídry. Ale co je tam velice důležité, umět vytvářet podmínky pro to lídrovství. A já jsem tam uváděl zase příklad, ve škole máme samozřejmě nějaké takové ty skupiny učitelů, které ctí předmětové komise metodické sdružení, ale kromě toho máme takzvaná hnízda a tyto hnízda jsou zaměřené právě zejména na kompetence, gramotnosti a v čele těch hnízd jsou lidé, kteří jsou voleni tím hnízdem, jsou lídři těch hnízd a díky jinému evropskému projektu můžou mít snížené úvazky a díky tomu vlastně na této úrovni jsme přesunuli třeba projednávání plánu pedagogického rozvoje na úrovni hnízd, čili od vedení školy k hnízdům. A ten poprse ke mně dostává už ve chvíli, kdy vlastně kantoři si pro sebe v bezpečnějším prostředí projednávají ty svoje plány osobního rozvoje s tím, koho si sami vybrali v rámci toho hnízda. A tam vychováváme ty lídry. Podobně ale se lídrovství rozvíjí i ve výuce, protože tím, že učitel organizuje výuku tak, že předává odpovědnost, a to je otázka, ano, ředitel předává odpovědnost učiteli, zástupci, učitel předává odpovědnost dětem, tak se učí být těmi lídry. Takže určitě zažít si lídrovství, zažít si být lídrem je určitě motivující a je důležité. Děkuji moc za odpověď a je tady možná navazující dotaz. Ve skupině 3 vznikl, jak to vytvořit a to bylo vlastně popsáno, tak možná ta otázka vnořená, jak dlouho to trvá? No, budovat jakoukoliv kulturu, školní kulturu, která opravdu je pevnou, silnou kulturou, tak trvá roky. To není o tom, že mávnutím proutku přes prázdniny vznikne ve škole kultura, ale tato kultura se staví na nějakých hodnotách, které opravdu jsou sdílené ve sborovně, které lidem věří a které se i časem proměňují, ale to je samozřejmě anormální, protože jak se učíme být lepšími učiteli, učíme se být, zjišťujeme, jak co funguje, tak prostě se stá i ta kultura proměňuje. Čili je to otázka letitá. My jsme tady ve škole nové vedení od roku 2007.
a myslím si, že těch 14 let prostě máme furt co budovat. A furt budujeme a furt vylepšujeme. Takže říká se za 3 roky, že vidím první výsledky, ale ta doba trvá déle. Děkuji moc. To zní strašidelně, ale na druhou stranu je to proces. Možná je to opravdu směřování školy. Takže proto ta dlouhodobost. Možná tady ve skupině 4 bych vybral otázku, která směřuje k tomu, jak motivovat aktivní pracovníky, aby měli chuť se stát lídry a dále. Jak motivovat? Ta motivace souvisí s tou kulturou a souvisí s tím, co vlastně se kolem nás děje. Je jedno, jestli, a vemte si to sami od sebe, každý sám na sebe, máte nějaké party lidí, do kterých rádi chodíte. Věřím, že většina z vás i ráda chodí do práce a ráda se tam vidí s těma lidma, které má okolo sebe. A to jsou přesně ty věci, které lidi dávají dohromady. Lidi dávají dohromady společná činnost. To, že tu činnost dělají rádi, že se rádi vidí. A díky tomu, že se rádi vidí a že společně něco dělají a že se vzájemně podporují a že tam probíhá vzájemné učení, a to už jsme u nějakého toho procesu, který opravdu trvá a má vazbu na tu školní kulturu, tak se učí nové věci, zavádí je do výuky a stávají se lepšími učiteli, protože vnímají, že ta podpora těch druhých je jim něčemu. Čili takhle jsme například zaváděli párovou výuku, takhle jsme zaváděli ve škole mentory, jak externí mentory, tak časem interní mentory. A jestliže zjišťuju, že něco mi pomáhá a díky tomu se stávám lepším učitelem, jsem úspěšnější ve svém životě, tak tam někde vzniká i ta vnitřní motivace, která zase ty lidi víc podporuje. Čili je to proces, který je neustále potřeba lehce živit a úkol nás lídrů je vytvářet proto ty podmínky. Dávat lidi dohromady, vytvářet podmínky pro to, aby se jim dobře pracovalo, dobře žilo. Děkuju za odpověď. Dotaz ze skupiny 2. Musí být podle vás ředitel školy statutár příspěvkové organizace pedagogickým lídrem? No, řekl bych, že ředitel školy má jedinečnou možnost si to zvolit. Ale bylo by škoda, aby ředitel základní školy a například i gymnázia nebyl pedagogickým lídrem, protože to jsou školy, jejichž hlavní činnost je zaměřena tímto směrem. Věřím, že ředitel třeba střední průmyslové školy může být víc odborník přes obor a bude tam mít svého pedagogického zástupce nebo náměstka, který bude víc tím pedagogem. Ale ve školách všeobecně vzdělávacích, jako je základní škola nebo gymnázium, si myslím, že ředitel školy by měl mít v sobě kus pedagogického lídrovství. Ale není dávno ani řečeno, že při velikosti školy, čím větší škola, takže prostě těch pedagogických lídrů bude v té škole víc. Já mám 3 zástupce a z toho vlastně vnímám, že já a jedna paní zástupkyně jsme víc pedagogičtí lídři ve směru učitele, další zástupkyně víc pracuje třeba i pedagogický lídr ve směru paní vychovatele, asistentu a školního poradenského pracoviště, takže to lídrovství tam prostě je. A patří. Ředitel má být pedagogický lídr. Jsem přesvědčen, že ano. Děkuju, lídrovství jako princip, ale ještě přišel dotaz ze skupiny 6 a to byla možná reakce jenom na těch dneska už 15 let nebo 14 let, jestli dobře počítám. Je vůbec možné v tomto časovém horizontu navrženou revizi provést a bude vůbec tato revize ve finále nosná? A možná to tvé působení od roku 2007. No, to já si právě říkám, že to, co se ve světě tvoří dost často leta, tak u nás ty leta se nám převádí velice často na měsíce nebo minimálně třetinové doby. A samozřejmě kurikulární tvorba, která má mít nějaký velký dopad, tak vyžaduje velký čas. No a já nevím, a s tím já mám osobně potíž, že opravdu v této chvíli vnímám větší potřebu českého školství v oblasti podpory to, jak se ve školách učí. A to může pomoct velice moc. Vemte si, kdyby každý z nás jsme se zlepšili trošku v učitelském řemesle. Trochu. Každý z nás. Tak když vezmeme těch x desítek tisíc učitelů,
tak by se zvedlo české školství jako celé přece. Kdybychom se zaměřili na to, aby opravdu nebyly vyloučené školy a horší a lepší školy, aby všechny školy byly stejně kvalitní, stejně dobré. A řekli si, hele, v těch 10 letech teďko proměníme české školy tak, aby ve všech školách byly stejné vzdělávací podmínky a podpoříme, aby ty školy vedly lidi, kteří tomu opravdu rozumí. Vychovala se nová generace pedagogických lídrů, kteří budou umět vést školy a podporovat rozvoj svých učitelů. A proto nevěřím, jsem to skeptik v to, že i když se napíše dokument sebelepší, tak pokud my mu nebudeme ve školách rozumět, tak ta změna nenastane. Tak se popíše než hromada papíru, v rámci hromady papíru, v rámci tvorby inovovaných ŠVP, nebo revidovaných, ale ten dopad na tu změnu výuky to mít nebude. A to si myslím, že prostě je velká škoda, protože ta zkušenost učitelská, a to si ale musíme každý z nás asi teď říct sám o sobě, jaký jsme učitelé, tak pro mě bylo velkým objevem před už v 90. letech kritické myšlení. Dalším velkým objevem pro mě jako lídra byl výcvik koučovacích dovedností a mentorských dovedností. Takže když jsem objevil coaching a mentoring, tak jsem říkal, hele, to jsem měl objevit kdysi jako učitel, to by se mi hodilo. A to jsou najednou, rozumíte, nové dovednosti, nové kompetence, které pokud bychom měli aktivně používat jako učitelé, pokud bychom uměli aktivně používat jako kolegové a pokud bychom uměli aktivně používat jako pedagogičtí lídři, tak by měli dopad na kulturu těch organizací, na kvalitu výuky, na dopady té výuky, na učení dětí, na motivaci lidí, kteří jsou ve škole. Možná by ve škole bylo i víc lidí. Možná jsem moc velký idealista, optimista, ale prostě věřím tomu, že kantorské dovednosti, pokud já nemám dobré kantorské dovednosti, tak těžko změním výuku. Ten dokument bez těch lidí to prostě nezmění taky. A teď je otázka, kdo má tu větší podporu dostat. A nejlevnější podpora v této chvíli je opravdu podpora vedení škol. Aby každá škola byla vedena někým, kdo rozumí tomu, jak má vypadat dobrá výuka. Je schopen s lidma ve škole tyhle věci si popsat. Jsou schopni ve škole začít přemýšlet o tom, co teda postupně budou měnit v té výuce. Budou schopni na toto získat podporu, která je posune, jim pomůže. A to mám pocit, že prostě je běh na dlouhou trať a že jsme opravdu na těch 10-15 letech, jo? Že to nezmění z roku na rok. Ale na druhé stránce, jak znám hodně škol, tak vnímám, že na každé škole, kterou znám, tak se děje něco fakt hezkýho. Jo? Že na každé škole jsou šikovní kantoři, pedagogičtí lídři, třeba v jedné oblasti. Někde se toho děje víc, někde méně. Někde je včera výborný ředitel, zástupce ředitele, kteří hodně podporují svoje učitele. Super. Někde bohužel žijeme ještě v minulém století. A to je realita. A toto změní ten dokument? Já myslím, že ne. Bovk. Já moc děkuju Vítku Beranovi, řediteli základní školy Kondraticích, za jeho závěrečná slova a vůbec celý příspěvek, který dává tomu dokumentu rámec kvality, kterou věřím, že nějak potřebujeme si popsat a možná to chybí a možná ten prostor je velkou výzvou pro naše školy a nás jako pracujících ve školách. Tak to na závěr moc všem přeji. Poprosím Evu Keclíkovou, kdyby rozeslala evaluaci dnešního panelu, protože jsme na konci dnešního setkání. Chci vám za to setkání moc poděkovat, za vaše náměty, za vaši debatu, za cokoliv, co posunulo to dnešní téma někam dál. Od toho možná, aby vznikal dobrý dokument a zároveň abychom na té cestě někdy věděli, co s tím a jak ho kvalitativně uchopit a jak s ním třeba naložit, aby to byl dobrý materiál, který třeba kultivuje naše prostředí a posouvá nás nějakým směrem, který třeba chceme, ale hledáme pro něj podporu a může být i podpora toho dokumentu. Tak ještě jednou děkuji za to shledání, za tu spolupráci, loučíme se.
Eva Keclíková, kterou vidíte a která rozesílá a je manažerkou této aktivity organizující odborný panel projektu SIPOL, a Daniel Janata, který vás provázel dnešním tématem. Děkujeme ještě jednou moc za spolupráci a mějte hezký den.